Ahoj, vítám vás u nového podcastu a já vím, že jste si museli trošičku počkat, ale ono se to určitě vyplatilo, protože dneska tady budu mluvit o tom, jak jsme cestovali po Evropě. Ano, cestovali, je to množní číslo, takže bych tady chtěla přivítat dneska u mýho podcastu mého přítele. Ahoj, já jsem Michal, jsem Petím přítel, jasně, tak teď vám to řekla <laughs> a budeme povídat o Evropě, protože jsme samozřejmě tam byli oba dva spolu. My jsme teda oba dva teďka trošku nervózní, takže to bude z začátku takový krkolomný. A Michal se mu takhle mluví do mikrofonu na delší dobu poprvé, takže jsem zvědavá, jak to bude probíhat. Ale na Instagramu i na YouTube jsem se vás ptala, jaký byste chtěli informace o tom, jak jsme cestovali, protože to byla měsíční cesta. Cestovali jsme přes Interrail, což vlastně teďka může třeba Michal vysvětlit, co to znamená, Interrail je možnost, jak můžeš cestovat po Evropě, můžeš si vybrat jednu zemi nebo všechny země, máš na to týden, měsíc nebo je tam, jsou tam různé varianty a jde o to vlastně, že cestuješ lodí, vlakem anebo autobusem. Dá se to různě kombinovat a myslím si, že je to super pro mladé lidi i pro starší, jak prostě si procestovat kus Evropy, co chtěl člověk vždycky vidět. No. A to, že vlastně, když máš tu jízdenku, za kterou zaplatíš nějakou částku, podle toho, jestli to chceš na jeden stát nebo celo Evropě, celo Evropově? Celoevropsky. <laughs> Dobře, tak už víte alespoň, jak jsem na tom s Těštinou. Nicméně vlastně zaplatíte určitou částku za jednu jízdenku a pak, když ji ukazujete, tak ty jízdenky, které vlastně si kupujete během té cesty, máte levnější nebo zadarmo podle toho, do čeho nasednete. A to je potom všechno individuálně musíte zjišťovat. No. Záleží na tom, jestli, na jak, v jaké zemi jste, protože třeba v Itálii to bylo tak, že byla samozřejmě potřeba rezervace, to je u všech těch států, ale, ale v Itálii zrovna tak se platilo skoro pořád za tu jízdenku, ale samozřejmě to stalo vícemě desetinu ceny. Ale třeba v Rakousku tak se neplatilo vůbec nic. Mm -hmm. A myslím, že i ve Švýcarsku se skoro nic neplatilo. Takže některé země měly výhodu a některé ne. Většinou Francie, Španělsko, Itálie, tam to bylo nejtražší. No. Jo, jo, to byly nejtražší země pro nás. K tomu se samozřejmě také dostaneme, protože jsem se vás teda dožadovala nějakých otázek a napsali jste na mých fakt spoustu. Já jsem je teda musela trošku nějak rozstředit, protože jste tam hodně opakovali některé určité věci takže aby to byl nějaký takový komplexní. A to vlastně teda, jak jsme cestovali, tak to tady bylo řečeno. Pokud by vás to ještě víc zajímalo, chtěli byste se hodně zasmát, protože já jsem vlastně tady na těchto videích na YouTube začínala. A ten můj přednes je fakt katastrofální. Hmm. Vypadám tam teda úplně a jinak než teďka. Takže pokud byste se chtěli pobavit, tak se na to utíkejte podívat. Určitě mi najdete úplně stejně jako tady. Takže Foxy, dlouhý, měkký i a můžete třeba dát cestování po Evropě, hnedka vám to vyjede. Asi takhle hnedka na začátek jenom v rychlosti řeknu, kde jsme všude byli ve státech, protože kdybych měla jmenovat města, kde jsme projížděli a tak, tak bychom tady byli o hodinu díl. Takže bylo to tedy Španělsko, Itálie, Francie, Holandsko, Švýcarsko, Maďarsko, Rumunsko. Yep. S tím, že teda tam byly i nějaké ostrovky, ale to se všechno dozvíte. No. A proč jsme vlastně teda na tuhle měsíční cestu jeli? protože jsem si to vymyslel, protože jsem byl vlastně tři roku v Londýně a chybilo mě to, že jsme spolu nebyli a že jsme spolu necestovali a chtěl jsem ti to vynahradit, tak jsem se jednoho dne rozhodl, že si to víc projdu a nakonec mě napadlo, že tě tím jakoby přikvapím a že to bude takový jako vylepšení toho, když jsem byl pryč. No to byla ale taková i docela velká zkouška, protože Michal vlastně v lednu odjížděl do Londýna a byl tam toho čtvrtě roku, jak říkal. A během toho jsme se viděli dvakrát. A já už jsem to vlastně ke konci přesátek trošku zvládat a rozhodla jsem se, že si vezmu dovolenou a odjedu třeba na týden za ním, aniž by to věděl, což <laughs> bylo hmm. takový jako docela nepředstavitelný, protože kdo mě znáte, tak víte, že já neumím anglicky. Takže jsem si říkala, že to ale prostě nějak dám, když mám něco svoji životní lásku, že jo. Ale on asi, jestli tři dny předtím, než jsem si chtěla objednat tu letenku, protože jsem si ji jako hledala byla nejlevnější a tak, tak mi oznámil, že přijede domů a že má vlastně pro mě překvapení, že bude chtít cestovat po Evropě měsíc a jestli je to vlastně možné kvůli mé práci. Samozřejmě ta měsíční cesta byla uskutečná, jinak bychom tady dneska neseděli a bylo mě vyhověno v práci a já jsem dostala měsíční volno. Bohužel kolem toho ale bylo mm, dost takových jako věcí, které pro mě nebyly příjemné, protože myslím si, že každému dojde, že není jen tak lehký na měsíc odejít z nějaké práce, když je to hodně narychlo. Takže já jsem vlastně na tuhle cestu odjížděla v docela takovým jako špatným rozpoložení s tím, že mi bylo řečeno, že až se vrátím, tak mám říct, jestli tam jako dal zůstávám. Nevím, jestli si to pamatuješ. no, ano, to bylo strašný. Při no. příjezdu hnedka jsme řešili tady tu věc, no. místo aby se stěžila na to, že nikam jedeš. No my jsme se fakt jako hodně dlouho neviděli, to byl jako největší rozestup, asi čtyři měsíce, pět. No, v květnu jsme se viděli, já jsem přijel, myslím, v říjnu, nebo tak nějak. No, no jak vlastně na tom, my jsme, ty jsi přijel a my jsme za pár dní jeli na tu cestu. za tři dny nebo za dva. Takže to bylo taky všechno jako strašně hektický, my jsme neměli spoustu věcí, protože i když už jsem nějakých, jestli nevím, tři týdny věděla o tom, že teda někam spolu takhle pojedeme, tak jsme měli strašně krátkou dobu na to něco naplánovat, kam vůbec pojedeme, kde bude začínat ta naše cesta, kolik si toho zabalíme. Takže já potom budu číst otázky, já jsem to chtěla začít hodně tak jako improvizovaně, protože otázka a odpověď to mě potom přijde takový spíš jako na ten formát videa na YouTube, takže jsem to chtěla víc takový povídat si jako neasekaný. A... Já si pamatuju třeba to, že jsme vlastně hnedka jeli do Decathlonu a nakoupili spoustu věcí, protože jsme potřebovali víceméně, jako měli jsme na to tři dny, ale řešili jsme to asi jako den předtím, rychle jsme zabali věci a přišlo mi, že jsme spoustu věcí brali až moc. A tím, jak to bylo hektický, tak bych si vzal tak půlku věcí, protože to bylo jakoby hromada. A přitom už jsem si v té době říkal, že mě to naučilo z Londýna, kde jsem si bral, kde jsem si bral hromadu zavazadel, takže teď toho mám málo, ale nebyla mm -hmm. to pravda. Mm -hmm. No, vždycky to jde ještě na něco A Hlavně tím, jak jsme teda neviděli, kam přesně všude pojedeme a už bylo konec léta, tak jsme viděli, že bude i zima, takže my jsme vlastně měli ten takový jako problém trošku s tím jako hmm. vzít si na ty destinace to oblečení, protože jsme viděli, že budeme i někde už v zimě. Protože Přesná. jsme nechtěli jenom po těch teplých státech, ale i po těch chladnějších, jako třeba Skocko a tak. Takže jsme měli vlastně s sebou i nějaký bundy, <laughs> jako ne větrovky, ale no, dřív by, podzimní, no, později ne. bych si určitě koupil jednu, jednu nějakou bundu, která je univerzální na všechny počasí. No jasně, no to i nás tlačil Takově hodně čas. čas. To podzim, že hlavně. No. Já si totiž pamatuju, že díky tomu, že jsme některé věci schránili fakt na poslední chvíli, tak jsme dostali pokutu. Mm -hmm. Protože, jestli znáte mm. vlastně Brno, tak tam je Vaníkovka naproti Tesco a je tam takový jako velký přechod u křižovatky, kde jezdí šeliny, autobusy a tak. Jo. No. <laughs> Michal si prostě prošel, jak v Londýně po červené. Protože tam jsou, tam jsou lidi zvyklí chodit na červenou a každý, kdo tam byl, tak to určitě potvrdí, že vlastně tam máte sice časovat 15 teří na to projít a pak, že je červená. A tam jsou ty ale, přechody malíčky a jiné. Maličky, ještě je. ti to ukáže na zemi šipku doleva nebo doprava, jakože ať se díváš na to nebo na tu stranu, protože to tam každý nezná. Mm. Tam je ta doprava opačná u nás. No a já jsem byl zvyklý z toho Londýna, že já přijel jsem a první, co jsem udělal, tak jsem šel na červenou před přechod no. v noci. Zastavili nás policajti mhm. s tím, že s náma přes ten přechod šlo asi dalších pět nebo do, jako, fakt jako dost lidí, ale zastavili nás, protože my jsme asi u nich byli nejblíž. No. My Takže jsme Jo, ale nakonec, protože jsme se s nimi nehádali, ale prostě nám to ani nedošlo, jo, protože se nás ptali, víte, co jste jako udělali, jste prošli zákon a teď mi jenom, cože? A je úplně jako, no, jako, co mu jde a... Nakonec to jako dopadlo dobře, no? Jo, tak, takže. Já. To jsme ale zaplatili 300, myslím jenom ne. Mm -hmm. jo. Nicméně, o, teďka teda můžeš Michala říct, kamu vůbec byla naše první cesta a proč, a pak asi budeme odpovídat ty otázky. Mm -hmm. Tak první cesta byla z Brna do Vídně, z Vídně do Innsbrucku, ale hlavní destinace bylo Verona. Ve, v Innsbrucku jsme si zastavili jenom, protože tam přechodná stanice. Veronu jsme chtěli vidět asi jenom, protože to bylo profláklý místo. Mm. A nakonec to bylo takový 50 na 50, bylo to hezký jako. Bylo hnedka ale... zmatený na začátku, no, my jsme tam nemohli vůbec nic najít, nikdo nám nerozuměl anglicky. Ještě a... jsme zajeli autobusem úplně jinam. No, ale bylo teda, byli tam zase vstřícní, viděli nás, že máme ty batěhoje, krosny a uh, ještě jsme teda byli takový svěží, protože to byl mm. začátek. <laughs> <laughs> takže um, nás jako naváděli a snažili se, takže to bylo jako fajn. Mm tam vlastně jsem akorát chtěla říct, že ta cesta na začátku byla docela zdlouhavá, než jsme se někam dostali. To bylo samý přesedání je a někam, pravda. než jako dojedeme, že jo. A vlastně já jsem byla akorát překvapená, jak to v té Itálii funguje, nebo hlavně v té Veroně. Ale taky, jak to město je fakt velký, když jsme potom viděli z výšky. No, ale tady jsem jel ještě k tomu In Innsbruck. Innsbrucku, mm -hmm. tam mě překvapilo, jak je to fakt pěkný, protože my vlastně jsme zastavili na stanici, kde jsme čekali teda na další vlak mm -hmm. a tam byly krásné ty hory a všechno. To bylo, jsem úplně říkala, že tady výhledně čeku zůstala. No, jo, to Že tohle máme rádi. A teď bych se teda asi vrhla na ty otázky. My samozřejmě díky těm otázkám si pokecáme celkově po té, o té Evropě, protože mm -hmm. jsou takový hodně jako rozsáhlý a některé jsou fakt super ty otázky tady, ne, že bych se nevážala i těch obyčejných, ale víte jak. No a právě tady nechceme mít konkrétně o každé zemi zvlášť, protože od toho jsem dělala ty videa, tohle by mělo být spíš takový jako zhrnující o našich pocitech a tak. No, to tady Michalíka řekla dobrou poznámku. Po kolika letech to tady toho točíme? Po třech a půl. To je strašný. Já jsem totiž tady téma videa, jak jsem říkala, už jednou začínala a pak jsem najela na jinečí jako knížky, filmy a tak dále a tohle jsem strašně oddálila, docela mě to teďka mrzí, ale nikdy není na nic pozdě. <laughs> Takže mám tady první otázku, jestli bychom udělali zpětně něco jinak. Určitě, víc bych jsme plánovali, nedělal bych to víc takový free, jak jsem si to představoval jako dobrodružství, spíš bych si naplánoval, hostely bych zarezervoval, které se dají zrušit bezplatně a celkově bych si připravoval opravdu Zemi, které chci opravdu vidět, protože jsme měli spoustu zemí, které jsme nenavštívili. My jsme a o se nemohli škoda rozhodnout. No. Takže to, to bylo takový zmatený a co nás nejvíc brzdilo bylo to, že jsme, že jsme neměli vybrané peníze, že jsem všechno platil kartou a tím pádem jsme ji hodně jako utratili, protože kurz byl samozřejmě vysoký. A myslím si, že bychom tím ušetřili daleko víc peněz. No, to byla jedna z věcí, které jsme moc nestíhali na tom začátku. Se nechystat ty měny, protože jsme ani nevěděli pořádně, kam pojedeme. A to si myslím, že jako bylo to nejvíc, čeho jsme potom litovali. Jinak, jako já si myslím, že, jak ty jsi řekl, to free cestování, mm. to by mě vůbec nevadilo. Já bych se klidně z minuty na minutu rozhodovala, kam pojedu, ale k tomuhle bohužel jsou peníze, pokud nejste úplně jako velcí dobrodruzí, že by se třeba stopovali nebo jak jsme se teďka dívali na to cestování na těch vlacích, jak si nasednou. Jo, jo, Já si myslím, že hodně hrálo roli to, že jsme chtěli vidět ty profláký místa. Hmm. A jelikož profláklí místa ještě. jsou drahé, tak hmm. samozřejmě hmm. to ovlivnilo i ten rozpočet a všechno kolem. No, ale to tady potom bude ještě, co se týče cen, peněz a tak dále, jako další otázky, takže k tomu se ještě vrátíme. Mám tady další, jakou zemi jste chtěli navštívit, ale nestihli jste to. Skocko a Řecko. <laughs> jo, jo, Řecko, tak to je takový, nebo to jsou dvě země, které si myslím, že jako určitě navštívíme. Já jsem v Řecku byla, že jo, hmm. m, přímo jako, že v Řecku, ty ostrovy teďka jako nepočítám, ale jinak na ostrovech jsme byli spolu, že jo, jo s Aničkou. Jo, no, s Aničkou. A... Tady teda ještě, co jsme chtěli navštívit, bylo to Skotsko a to byla moje země, kterou jsem strašně chtěla navštívit. Ale to tady budeme taky ještě říct, proč jsme tam nedojeli. To teda jenom bych takhle chtěla říct, jako, že tady tyhle dvě země jsme měli fakt v plánu a nevyšlo to. No. Řecko už ani nevím, tam nám prostě akorát nevyzbyl čas. Já jsem chtěl navštívit co nejvíc zemí no, hmm. jako v ten měsíc, ale myslím si, že i tak jsme toho zvládli docela dost. Jasně, no. Já si myslím, že bychom toho zvládli víc, ale třeba jak jsme byli právě v Sardini, kde jsme skončili na delší dobu, než jsme plánovali, protože jsme zjistili, že tam je úplně takový ten pomalý čas, který jsme asi hledali a bylo to hnedka na začátku. Takže tam jsem se vlastně i trošku uklidnila. Už skončila sezóna, nebyl tam skoro nikdo, že jo? Na těch Přesný plážích mh. ani nikde nic, takže tam teda jako máme taky special historky, což ona se na nás potom tady někdo na nás na to ptal, můžeme to tady klidně teďka říct, co se nám stalo v Sardinii na Sardini, začátku. Netka na začátku jsem zjistil, že nemáme jeden spacák <laughs> na vykoupeny no. A potom jsem vlastně hledal ubytování den předtím. Našel jsem ubytování přes Airbnb, ale to jsme nakonec zrušili a našli jsme kemp, že to bude levnější a že tam prostě si uděláme dovolenou u moře. Mm -hmm. Takže jsme přijeli ke kempu a zjistili jsme, že oni nemají stany a my jsme nechtěli být prostě v budce. Že v budce. No, tady bych vlastně, o tom myslíš jako chatičku nějak. Chatičce. <laughs> Ale tady vlastně jenom bych dodala, že ve Veroně vlastně půjčovali stany. Takže my jo, jsme počítali no. s tím, že to třeba takhle bude jako všude. No, no a v té sardinii to tak nebylo, takže jsme pak půl dne řešili to kde se ženeme stan, protože půlka těch vlastně Italů tak nám ani nerozumělo a oni vůbec nevdělo. nevěděli, co chceme. A spousta no. těch Italů byla podle mě takový, jakože nebudu mluvit prostě anglicky ve svý zemi, víš co. Hmm. Tak jak ty taky nemluvíš, kromě Prahy, tak taky nemluvíš anglicky, pokud nemusíš. Jako bylo, je to že? jo, ale každý, kdo semka přijede, tak počítá s tím, že mu rozumíme. No jasně, přesně tak. No takže vlastně jsme objížděli celou Sardiny, aby jsme objevili stán a k tomu jsme naštěvovali různý supermarkety, takže jsme tam aspoň nakoupili nějaký různé potraviny, jejich síry a tak. To bylo fajn. A nakonec jsme ho koupili u Větnamce někde, jo. úplně na halus. Jo, jo. Takový jako ten stan je docela uh, hrozný, protože vůbec nemá nějaký další plášť, má jenom ten jeden. Jako na ty letní jako dny, nebo takový ty teplejší ostrovy a takhle, tak je to asi vhodný. Ale u nás asi bys se jako stanovat nechtěli. No každopádně no. stačilo, protože i tak tam pršelo nebo byla rosa a nešlo to jako dovnitř. Mm -hmm. Ale bylo to fakt takový stán, jako že ho roztrhnete v ruce, no. Jo, jo, a to mě přivadí vlastně k tomu, že ta Sardinie, i když jsme tam měli jako se ještě koupat, v tom byly pláže, tak jsem zažila přesně to, co jsem vždycky chtěla. Být na pláži a mít klidně čepici, košily a prostě být trošku oblečený, protože to se mi líbí právě na takových těch jako místech jako v Anglii a tak. Pak se nás tady ptali, jestli jsme teda plánovali dopředu nebo během cesty, což už vlastně tady Michal zodpověděl. Pak jsme se snažili plánovat čím dát tím víc, že? Během Myslím, cesty. že nás to docela stalo nervy, protože jsme každý den hledali přes wi no třeba kde to šlo, v Mekáči nebo v nějaký budově ubytování na ten den, aby jsme měli vlastně nocleh. Mm -hmm. Jo, potom právě jako, to se nás hnedka další otázka, právě tady je to, co bylo jako nejhorší a nejnáročnější, bylo pro nás to spaní. A teď nemluvíme jenom o tom, jako, že jsme hledali něco, ale že jsme spali hodně v těch vlacích, protože to se nás taky jako, že hodně ptají do teďka, jako, že když jsme byli ubytovaní a takhle, tak ono to moc nebylo. Jako pro mě nejhorší bylo třeba spání na těch lodích, kdy jsme si museli jako být ve střehu, když jsme spali v kafetérii, protože jsme si nemohli dovolit kabinku a musel každý, vždycky jeden z nás spát a druhý hlídat. Tak to bylo takový únavný a zároveň člověk si řekne, týho, jo, snad nám něco nevezme, když usneme oba dva. To bylo právě to, že my jsme se snažili ty spojení vlakový i lodní hledat tak, aby to bylo hlavně přes noc, aby když jako plujeme nebo jedeme, aby jsme spali, aby jsme tak pak nemuseli jako řešit to ubytování, protože to byla další položka finanční. No ale to je samozřejmě časově neudržitelný. Tak. No, proto se nám právě na dvou destinacích stalo, že když jsme tam přijeli a měli jsme ještě čas jako spoustu toho proskoumávat, takže si na chvilku lehneme a stalo se nám, že jsme prospali půl dna. No, v Paríži no. to bylo. No. To, mě to tak strašně mrzlo, protože my jsme si fakt lehli a pak jsme se probudili a už byl druhý den. Přitom jsme vlastně měli třeba jako fakt pět hodin na to si to projít, takže my jsme spali třeba 12 hodin v kuse. Ale my jsme úplně odrovnaný. Tak to bylo tím, že to bylo v půlce toho tripu celkově, to takže si myslím, že to jako pro, prostě, že to podepsalo na tom. No, no, no. Takže to spaní během cestování je sice super, ale tak jako musíte všeho s mírou. Co se týče, jak tady Michal mluvil o těch lodích, že jsme jako spali tam, tak zaprvé za prvé teda jsme museli se střídat, a když už jsme teda někde šli spát, tak um, ty lidi vlastně třeba jeli z Barcelony, taky zase z Barcelony na Malorku na hmm. lo, jako lodí, na nějakou párty. Takže je. oni tam byli úplně rozbouření, bavili se, zpívali a nevím co. A my jsme chtěli spát. <laughs> Takže když jsme přijeli na Malorku, tak jsme právě se nám stalo to, co se mi v Paříži. Že my jsme tam usli. Taky spali vlastně, jo proto jsme vlastně, my jsme tam chtěli jet na nějaký den a půl s tím, že vlastně normálně přespíme, budeme tam na plážích, projdeme si trochu ten ostrov a nakonec to dopadlo tak, že jsme ho právě neprocházeli, protože jsme to nestíhali a že jsme tam zůstavili o den navíc s tím, že vlastně je to jedna z otázek, jestli jsme někdy použili Airbnb. Ano, tam jo, to Ta paní mm -hmm. byla skvělá, Měla tam kocoura a nakonec my jsme se s ním moc nemohli domluvit, protože neuměla anglicky, ale ona nám dovolila, myslím, Dceru, která nám to překládala, protože uměla anglicky. To bylo skvělé, tam, tam prostě není člověk, jako ona se snaží a i je to prostě pro ni taková jako zkušenost, že jí to baví, mm. že tam někoho má a mě to tam krásný, čistý. Jako jestli to ještě najdeme, tak uh, se můžete vlastně podívat na ten můj díl na YouTube, tam by to mělo být. Jako Můžeme odkaz na ten její. No. Tam jako určitě to bylo skvělé a ona nám vlastně nabídla celý ten její byt s tím, že tam sice jako byla, ale vůbec jako se nás na nic neptala, protože já si myslím, že spoustu lidí Airbnb odrazuje z toho důvodu, že by museli se nějak bavit s těma majitelama. Hmm. Ale tady ta byla fakt vstřícná. No, takže vlastně tam jsme byli jeden den na Airbnb a potom, jelikož jsme si to prodlužovali, tak ona už sama nepočítala. Měla už další. No. Měla tam další lidi. Takže jsme hledali nějaké další ubytování a to byl úplně neuvěřitelně strašný hotel. Podotýkám fakt hotel, ne žádný hostel nebo něco takového. Tam byl smrad. To byl takový hotel, že jste měli výhled na rozbořený barák. Za tím barákem teda bylo jako moře, takže jako super. Byly tam dva balkony. Jo, to bylo a jako velký byli ten... jsme tam ubytování dva. A tím, jak bylo po sezóně, tak to bylo tak pro čtyři lidi. Uh -huh. A tam to bylo sebe, měli jsme tam sangry, potom večera, bylo to jo, fajn, jo. ale strašně tam třeba smrděl odpad. jako. No, to bylo fakt. A když jsme smrděl. odcházeli, tak mi přišlo, že jsem pomalu ani neměl zaplacení, tam nikdo nebyl, nikdo to neřešil, já jsem tam nechal jenom klíče, že no, bylo asi, Jak nebyla ta sezóna, no. No, tak to bylo takový úkol už pro asi volný, už se nemusí snažit, nebo nevím, no. ale. No, takže to je jako k tomu, mm, co bylo pro nás nejnáročnější, no, tady to spaní a zároveň cestování, nějak to zkoubit protože my jsme s tím neměli žádnou zkušenost. Jako, myslím si, že jsme do toho skočili fakt až moc po hlavě, no. Ale, už to řeknu tady, jako já ničeho nelituju, co se stalo během té cesty. Protože taky. to bylo, my jsme přijeli a já jsem byla prostě plná zážitku, dojmu a nebyla jsem jako naštvaná, že by mě třeba něco vadilo, jako, že jsem si ty, prostě my jsme jeli na měsíc, utratili jsme tolik peněz a vlastně jako, jsme se jenom nervovali, to vůbec ne. Tak byla příjemně jako unavená, jo, to je přesně nebo vyřízená, no. ale, ale zároveň, <laughs> jako, že ty zážitky ti dali daleko víc. U, u toho, co bylo nejhorší, tak si vzpomínám na tu ožralou ženskou, jak jsme jeli vlakem, to bylo, myslím, z Amsterdamu do, do Švýcarska, nebo ze Švýcarska do Rumunska? Mm, ne, to bylo Maďarsko. To, jsme, jo, jo, protože ona mluvila, ona mluvila maďarsky. Jo. Proto jsme ještě jako říkali, že nejhorší spojení ožralce s, maď, s maďarkou prostě, jo, protože to bylo, bylo strašné. A potom skákala na to. Na no, my jsme tam vlastně chtěli jako spát, což ono už jsme potom jako přijížděli do toho dalšího státu, takže uh, to bylo prostě takový jako taky náročný, že jo, chtěli jsme prostě jako se tam dospat a ona tam dělala strašný bordel. No ale to mě připomíná, že my jsme úplně odskočili právě od té Paříže, jak jsme chtěli jít s tím na Černo. My právě jak jsme teda jeli nechtěně na Černo, tak já jsem tam usla a když vlastně přijíždíte ze státu do státu, tak tam procházejí právě ti celníci nebo policajti, prostě to tam kontrolují, a, a dívají se. Oni vás nekontrolují teda, když je to přes den, jako od člověka ke člověku, jenom se to prochází. A mají i psy teda. Je, jo. Bála, a můžu vám říct, že jsem byla posraná za Ušma, protože já jsem vlastně se tam natáhla a teď jsem věděla, my jsme to totiž nezjistili hnedka v té stanici, kterou jsme projeli. My jsme jeli nějak dlouho ty, ty jste začalo studovat podrobněji, protože no. my jsme do toho vlaku nalazli. Upřímně, já jsem to věděl už od začátku. Ty jsi to viděl? Protože když jsem to, když jsem to objednával s tím borcem v Barceloně, tak on se pomalu se mnou hádal a říkal, že mm -hmm. můžu jít jenom do Lyonu. A já jsem mu řekl, že musím do Paříže a že to tady mám napsané na interrailu, že musím do Paříže. A on mi řekl, ne, pojedete do Lyonu, máte tam napsané, že konečná stanice je Paříž, ale vaše jízdenka je jen do Lyonu. A já jsem prostě full přemýšlel nad tím, jak ti to mám říct. Řekl jsem si, tak jsme dobu tak to prostě projedeme. A ty jsi to vidělaš od půlky cesty. Takže ty mě teďka poprvé říkáš pravdu. No to je skvělý, po třech a půl letech, super, co stejně dozvím. Uh -huh. Teďka mám uh, úplně chuť. Bylo to adrenalin. Ne, protože já jsem, já neumím lhát. Když němu, nikomu nežel zalžu, ale neřeknu úplnou pravdu, tak stejně postupem to všechno řeknu, protože já to nevydržím, neumím to. Takže ani nemím moc podvádět, ani z takového a když to udělám, tak mám prostě fakt velký stres, takže já, když jsem se tohle dozvěděla od něho, tak já jsem pořád zkoumala, teď procházejí ti policajti a normálně nekecám. Ten policajt šel prostě od, ode mě jako dál a najednou se těsně přede mnou otočil. Normálně jak na podpadku se jo. otočil. A to vypadalo jako, že se zastavuje kvůli nám a teď já <laughs> úplně to jste měli vidět, tak já jsem úplně v tom sedadle, bo tak jako najednou... Ono jsme... poskočilo, jak... Petě, no. úplně. Jakože... <laughs> jsem byla úplně z toho prdeny. Ale ten jako nic šel. No, to nebylo na nás, že jo, no. on prostě jenom si na něco vzpomněl a šel, takže... <laughs> to, bylo... To, kdyby bylo natočený, tak to je fakt komedie, no. To pro mě bylo fakt jako jeden z takových nejhorších zážitků, protože... Tohle nám rád, jako tady ten způsob adrenalinu je pro mě fakt strašný. Strašný. Takže my, když jsme přijeli do Paříže a vystoupili jsme, tak mi se úplně neskutečně ulevilo. Jo, to je ono, že nás to bylo fakt strašný. No, Martin se nás tady zeptal na jednu otázku a vůbec nevím, jestli to mám říkat, jestli to je nechám, jo, no. ale je to. Kolik drog jsme propašovali? Tak uh, propašovali jsme samozřejmě z Amsterdamu do Budapešti. <laughs> ale Diétek... nechtěně. <laughs> nechtěně jsme to měli zabalený v průhledný sáčku. <laughs> Nechtěně se to dostalo do otěhu. Ne, prostě... <clears throat> jsme to vyzkoušeli. Uh, jakože, co se týče drog, tak samozřejmě jako nejsem toho extra velký zastánce. Samozřejmě jsem byla v pubertě, tak jsme různě zkoušeli, že jo, takže jsem měla trávu, kouřila jsem trávu. Nebylo to pravidelně, jenom jako na zkoušku. Nicméně mě z bylo hrozně špatně a chtěla jsem zkusit jinačí variantu. Takže jsme měli dva uh, mafínky, jako ví, <laughs> který jsme já jsem to prostě jako pořád nevěděla, jestli si to dám. Jo, my jsme si to sice koupili, ale pořád jsem byla prostě. Já si myslím, že <laughs> Taková... v té Budapešti se to hodilo, protože tam jsme řešili takové to byla věci, katastrof. že to bylo úplně takový dobrý završení a, a dívali jsme se na šifru mistra Leonarda. <laughs> vtipná historka. Právě jak jsme se rozhodovali, jestli to dáme nebo ne, tak jsme si to dali do Baťohu a neřešili jsme to. A pak jsme zjistili, že jsme vlastně až z Amsterdamu do Maďarska převezli tady ty trávové košíčky. A když jsme byli potom na pokoji, který byl <laughs> tak strašný. <laughs> no, to, bylo to, bylo úplně, no to bylo fakt příšerný, ale my jsme byli fakt vděční, že jsme jako mohli někde spát. A to byl vlastně takový systém, že my jsme se šli do jednoho místa pro klíčky a museli jsme jako s těma klíčkama pak jít úplně někam jinam, kde už někdo spal, ale jako vůbec jsme je neviděli, protože byli v místnosti. No, takže jako já jsem tehdy byla zase, to už bylo ke konci cesty úplně. Maďarsko no. byla předposlední destinace a potom už jenom Rumunsko. takže my jsme tam byli už fakt jako hodně unavení z toho cestování a takže jsme byli úplně vděční. No a právě protože jsme si nekoupili nějaký jídlo, měli jsme si jenom párky a <laughs> jsme neměli chleba nic, jenom prostě ty párky, tak jsme objevili ty košičky a snědli jsme. No. <laughs> a na mě, na mě to vůbec třeba nepůsobilo. Jsem asi. říkala, jestli 10 minut jsem byla no. taková spokojená, pak nic. Ale musím říct, že byli fakt strašně dobrý. Jo, tak... Na to, že byli tak tři dny starý. no, uzráli. No, Michal měl nějaký zážitky, ale to tady asi dál rozebírat nebudeme. Mm. Doufám, že se týká o nás nebudete jako se nic špatného, ale tak ono to prostě k tomu nějak asi pro nás patřilo. Když jsem na sociálních sítích mluvila o tom, že to bude dlouhý, tak jsem nelhala. Ale jedeme dál. Takže mám tady, plánujete něco takového, ale Menšího s Esterkou. Určitě bychom chtěli něco takového naplánovat, ale asi menšího. A myslím si, že spíš teďka třeba autem, když máme tu Esterku a máme na toto auto, tak si myslím, mm. že by to bylo pohodlnější. Mohli bychom se stát do víc míst a bylo by to zase něco jiného. Hlavně jsem teďka objevila, že prodávají matrace do aut přímo. Jo, to už bývá taky už několik let. No a když jste to, to řešili tak, že prostě vzali obyčejný matraček. Jo, však jako to jo. No, ale já jako v tom vidím fakt velký plus, protože to auto jsme předtím neměli a teď už teda, když je nás víc, tak samozřejmě to spaní nemůžeme tak jako řešit jak předtím. Jo. To bychom ji jako nemohli udělat, aby by to nebylo příjemné ani pro nás, ani pro ostatní. Takže jo, určitě, ale ještě určitě ne teďka. Jako chtěla bych, aby byla aspoň trošičku větší, aby si trochu pamatovala. Přesně tak. No. Aby měla z toho víc zážitku. Já teda bych už chtěla někam jít, ale teďka víte, jak to je. No. Potom tady mám teda otázku, která se týká peněz. Co budget, vyšly vám finance, jak jste plánovali? No, já všeobecně o penězích teda nerada mluvím, ale chápu, že někdo chce mít trošku přehled, kolik se dá utratit za měsíc, když takhle cestujete, jíte mimo domov. Tak jestli to tady chceš říkat teda? Když to vezmu kompletně, tak si myslím, že to stálo tak 80 tisíc, možná 90 Kdyby jsme to udělali trochu jinak a ne takhle. Zbrkla. zbrkle a nebyli jsme na těch drahých destinacích, protože jsme fakt šli do těch provařených míst, tak si hmm. myslím, že bychom byli tak na půlce, úplně s klidem. Určitě se to dá udělat teda i levněji, ale i o hodně dráž. Já si myslím, že jsme docela často šetřili i na jídle, ale pak jsme měli prostě takovou tu chvilku, kdy jsme se říkali, tak teď. Si jako užijeme. Když už jsme tady, že? Jo, jo. Třeba v té Barceloně, jak jsme si jo. dávali ten. Tam to bylo strašně dobrý. ale tady k tomu to máme tam taky bude. otázky. Mm -hmm. Takže kde se vám nejvíc a nejméně líbilo? Mně se nejvíc líbilo, mám tady víc zemí vypsaných. Mm -hmm. Každopádně v rychlosti to řeknu. Sardinie, protože jsme tam byli u moře, Barcelona, protože mi to přišlo jako Brno, Paříž byla prostě romantická, tak to prostě je. Hmm, a Rumunsko a švýcarské hory, protože ty výhledy byly super. Mm -hmm. Ty jsi měla jaký ty nejvíc jako oblíbený? No já jsem si napsala, protože já jsem se ne, že všude cítila dobře, ale byla jsem jako za všechny ty destinace ráda, protože Někdy šlo vidět, tak jsou ty lidi bohatí, někdy prostě, i když to bylo jako hlavní město, tak to bylo chučí. Mm -hmm. Jo, třeba víš, to Maďarsko porovnání s Barcelonou třeba a tak, to ale mě jsem strašně ráda na to, jaký jsme si ty destinace nakonec zvolili. Když bych to, ale měla třeba porovnat na dvou místech v jednom státě, mm -hmm. tak já jsem se fakt strašně dobře cítila v Paříži, což jsem vůbec nečekala, a to bylo právě právě proto asi pro mě to super, protože Všichni mi právě říkají, Paříž je špinavá, tam to není pěkný no, prostě. No právě, to mám hnedka k tomu. To mám taky tak, mě? Marseille pro mě byla fakt jako místo, ze kterého jsem docela ráda odjížděla protože jsme tam vlastně zažili jako to, že za prvé jsme tam teda jako bloudili, i když to mi teďka pod video někde asi po dvou letech napsal, že tak snad má GPS, jak to, že zbloudila. Jež. Ale tam prostě my jsme se nemohli mm, s datama vůbec zhodnout, když jsme to zadávali, že? Jsme viděli, jako kam no. máme jít, ale když jsme se s někým chtěli domluvit, tak nám nepomohlo. Normálně tam se nám právě i stalo to, a to bylo taky poprvé za tu celou cestu, že my jsme se někoho na něco zeptali a oni hnedka no turist jo, jo, nebo prostě, jo, ne? v, prostě vůbec jsme jich nezajímali. A pak se nám právě díky tomu stalo, že jsme se ocitli, to bylo jako v době zrovna, kdy se řešili hodně imigranti, mm -hmm. že jsme se ocitli úplně jako mezi nimi. protože jsme se tam bloudili, tak jsme to tam nějak debilně obešli a tam vlastně, jak je v Marsi taky, ten jejich oblouk, tak kousek od toho obolku tam prostě měli svoje takové místo, kde teda všichni jako spali, leželi, měli tam ty své majetky rozestavěný. Takich jich tam bylo spoustu, byli hluční a nevypadali moc příjemně. A nejenom jsme stáli mezi nima, tak to teda... To, to bylo zajímavé určitě. To bylo a fakt takový byla to zajímavá špatný. zkušenost, hlavně v té době to bylo všude, všude byly zprávy a každý z Česka mě říkal, nikam tam nejezdíte, co když vás přepadnou prostě imigranti, co když vás zabijou a tak dál. Jako je pravda, že v Marseji tři týdny potom, co jsme tam byli, tak tam byl teroristický útok. Což je, no, tam <laughs> dva, to, jsem vůbec nevěděla. No, na těch schodech, jak byl <laughs> na tom nádraží. Ne, vlastně toho jsem říkal. No, říkal jsem ti to. Tak pardon. Ale je to tři a půl roku. <laughs> <laughs> a takže to, ale prostě já si myslím, že pokud si k tomu sám člověk jako nenajde cestu a nehledá ty problémy, tak jako <laughs> To, to by nemohlo zvládnu. nikam jezdit člověk. Přesně tak. Jo, já si už si na to vzpomínám, no, že, že mě o tomhle říkal, že tam byl ten uh, útok. No, to, je, to je ale přesně ono, jako, ten útok by mohl být i tady, kde teďka jsme. Jo, to tak, prostě no. nikde člověk neví. No, takže to vlastně bylo fakt jakých porovnání, že i když to bylo v jednom státě, tak uh, jsem se tam prostě necítila příjemně. Jako Marseille byla pěkná, alba strašně špinavá mě tam normálně z určitých míst byla i jako na zvracení, protože jsme šli ulicí, která nevypadala ani tak špatně, a pak se se podívali a byly tam zbytky jídla, ale ne prostě, jak třeba i v Praze jsem to viděla, nebo v těch velkých městech to tak prostě bývá, že jsou třeba odpadky narvaný v takových těch okínkách dole u baráků. A toho bylo vyloženě fakt jako fakt hnus a ještě do toho jste cítili různý výkaly a nevím co. Já se omlouvám teďka jako za podrobnosti, ale tady jsem se fakt necítila dobře. No. Potom ještě jedno místo, kde jsem se necítil úplně dobře, no. tak byl Řím, protože tam to bylo taky takový všelijaký a opravdu mě mm. otravovalo, když mě tam každý ten jo, černok jo. u těch památek říkal, vanero, vanero, jakože jedno euro, vanero. Tam <laughs> hodně na ty turisty jako tlačí, no. Jako mě se Řím líbil, protože jsem vždycky chtěla vidět, protože mám ráda i jako tu historii a takhle ale je pravda, že jsem z něho nebyla až tak nadšená, jak jsem si myslela, že budu. Mm. Jako to historické centrum je úžasný. Jo, to jo, určitě, to jo. Jo. s tím souhlasím. Ale jako určitě ti nebudu brát tvé pocity. Já jsem to třeba až tak nevnímala, jak ty, ale jako každý to máme zase jinak, že jo. No, potom teda tady máme, že jeli byste někam stopem k šetření, což si myslím, že ty se na to ptal. Já jsem říkal, že určitě jo. A potom tam byla ještě nějaká otázka. Jo, Michal totiž sám sobě pokládal otázky. Asi tři tam byly. Ale co se týče toho stopování. Když by to bylo před těmi třemi rokama, tak asi jo. Ale jelikož teďka máme už rodinu, tak bych si to netroufla. Já prostě... Je pravda, že asi pro ty no. bezdětní, tak je to jednodušší. No. Nedokážu si představit, že kvůli tomu, že si tu někde užít zábavu stopováním, třeba Ester už nebude mít rodiče. Jako vím, že to teďka říkám hodně drsně, ale. Ono to fakt není sranda. Jako hmm. v určitých státech si myslím, že to může dopadnout fakt špatně. Pokud samozřejmě cestuje muž sám, nebo mužu, muži, <laughs> tak si myslím, že na tom jsou podstatně líp, kdyby, kdyby to byl pár, nebo samotná ženská. Myslím si, že tady v tomhle to fakt hraje velkou roli. Co si o tom myslíš? To je, je? celosvětový, tak no. já, s, já s tím souhlasím. No, takže jako... Nevím, už toho mám fakt jako dost větší respekt, i co se týče toho cestování celkově teďka docela dost otázek bylo na téma, o co se týká jako našeho vztahu. Jestli jsme se nebáli cestovat jenom ve dvou, jestli nás to nějak posílilo, jestli jsme neměli ponorku a jestli jsme se nenudili a tak dále. Takže co si myslíš o cestování jako v páru? Já si myslím, že pokud ty lidi mají stejnou chemii, což jsme my dva určitě, tak si myslím, že to cestování jen ve dvou jako v páru je nejlepší. Náš tak to určitě posílil, ještě kor potom, nebo předtím, když jsme spolu dlouho nebyli. Mm -hmm. A myslím, že pro nás je nejlepší, cestu, když cestujeme jenom jako rodina, nebo takhle my dva. Protože, protože si můžeme rozhodovat s, o tom. Máme jakoby volnost v tom, kam jo. chceme jít. Mm -hmm, přesně. A to, to mi vždycky chybilo, když jsme kamkoliv cestovali s rodinou nebo s cestovkou, tak prostě musí si víc. prostě jsi omezený časem. A tady mm -hmm. časem nejsi omezený. Tady si můžeš dělat, co chceš. No. Já prostě. si teda třeba vůbec nepamatuju, že bychom se nějak víc pohádali, což my jsme jako dva bíci, kteří se pořád kvůli hmm. něčemu dohadují a hádají. Takže nepřijde ne, ne mně, že bychom se tam kvůli něčemu zásadnímu, že spíš to byly takový ty povrchový hádky kvůli vlastně něčemu. Mně se hádali akorát kvůli hledání ubytování. Jo, já totiž jako jsem strašně netrpělivá a vím, že Michalovi prostě to vyhledávání jde, a když mu trvá třeba něco díl, tak už jsou taková, jo, že tak už to našel, nebo co teda a tak. Jo, takže to je vlastně jedna z věcí, co si třeba jako pamatuju, že bychom se třeba mohli nějak nezhodnout, ale jinak fakt, že bychom měli nějakou krizi, to vůbec. My totiž dokážeme, <laughs> my dokážeme vedle sebe fungovat, uh, aniž bychom furt museli mluvit, což možná teďka tak nevypadá. Tak nevypadá. Ale fakt já dokážu mít chvilky jako jsou ticho a máme to tady i doma, když třeba esterka tady není nebo když spí, že si dokážeme prostě tu svoji aktivitu jako najít a nepotřebujeme furt spolu něco řešit. A... Já si myslím, že je podstatný, aby člověk měl čas i sám na sebe i ve vztahu. Mm -hmm. Třeba teďka, jak momentálně tu esterka není, když nahráváme, mm -hmm. tak každý si dělá svoje odpočívá a prostě má ten svůj Nevyčítáme klid. si to prostě, jakože no. ty se mnou nejseš, ty no, se mnou nebavíš. No. Jo. Už a hlavně, samolet, ne? tak... no. <laughs> jo, já si myslím, že jako um, hlavně jako ten člověk taky musí vydržet sám se sebou, že jo, pokud když už jako, um, jako já třeba si pamatuju, že když jsme někdy procházeli nějakým městem, tak jsme mluvili o tom, jaký to tam je, mluvili jsme o těch lidech, co tam vidíme. A hlavně si myslím, že ty na, to, na, tom cestování ve i super to, když vás třeba jako jo, já proti pár tam nic nemám, když se ty lidi dokážou taky mezi sebou zhodnout, že si nechají nějaký ten čas pro sebe. Ale víš, co se mi líbilo, no. <laughs> že třeba ty lidi se s náma jako bavili, že jo, potkáte jo spoustu to, jo. lidí. Prostě to není o tom, že jenom cestujete vy dva, ale. Vlastně no. někdo to si tak najde i kamarády, že jo. Já, já jako znám pár lidí, kteří cestují pořád a vždycky mají kamarády po celém světě a myslím si, že to není vůbec špatný. Třeba já jako z toho Londýna nechci to tady vytávat. Jako Nějak moc, ale mám nějaký kamarády třeba ve Španělsku a tak a, mm -hmm. a jsme prostě v kontaktu, i když málo, tak občas jsme a bavili jsme se o tom, že když bychom jeli do Španělska, že tam můžeme přespat a to stejně nabízím i já jim a myslím si, mm -hmm. že je to jako fajn. No. No jasně. To se mi právě líbilo, když jsme byli třeba v Barceloně, která nás mimochodem vyšla na nejvíc peněz. Ale bylo to i kvůli tomu, že teda zaprvé jsme se tam fakt užili, co se týče jídla, ale zaplatili jsme si vlastně i ubytování a byli jsme tam na díl než dva dny a to jsme vlastně ve většinou těch městech byli na dva dny. Ale byli jsme tam, ty jo, jestli na čtyři? No, s tím, že jsme vlastně ten poslední den, kdy jsme se vrátili z Malorky, tak jsme tam ani nespali, spali jsme na lovičce, což vlastně Jo, já myslím já myslím, spíš ty čtyři dny jako na, na tu Barcelonu že jsme jo, měli jo, to a to jen. jsme měli, nejde, to bylo nejdíl na jedno ne, to město tři, no. ale to je jo? No. Tak tři. Ale bylo to nejdýl jo. No. jo prostě to jsme chtěli tím, že, chtěli říct že to bylo jako nejdíl, takže to bylo i nejde, nejdražší ale byli jsme ubytování uh, v takovým tom společným spaní kde to bylo úplně skvělý bylo to takový jako fakt pro mladý byla tam kuchyňka, ale hlavně jsme se mohli vyprat Přesně tak. Jo, což je vlastně jako další z věcí, co se tam taky hodně ptali. Jako co oblečení a ty tyhle věci, tak nebral by si tolik oblečení? To já určitě ne, a potom, jestli se k té otázce vrátíme, tak bych to víc rozvinul. Jo, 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 tady vlastně to bylo super najít si nějakou prádelnu někde. No. Mm -hmm. Třeba když v tom městě jste, nechat si to ráno někde vyprát a odpoledne si proto přijít. Určitě. Tak potom teda tady máme, kolik jsme teda celkově ujeli a kolik ušli, tak nemáme teda, kolik jsme ušli, ale ty jsi to počítal, kolik to teda celkově vyšlo na to ujetí a tak? Tak celkově jsme ujeli cca 10 tisíc kilometrů, mm -hmm. určitě, za to, za to celo, za ten měsíc. A vlastně jsou v tom i lodě, autobusy i vlaky mm -hmm. a je tý v tom zahrnutá i cesta vlastně vyšší cesta, jsme si udělali kolečko. Vlastně jo, každá jo. cesta, co jsme jeli. A... Nevím, kolik jsme ušli, ale každopádně nejvíc jsme ušli v Paříži. jak jsme se probudili, tak tam jsme ušli asi 23 km za ten den, protože jsme toho chtěli projít co nejvíc mm -hmm. Ale líbilo se nám to a vlastně byli jsme skoro až do půlnoci uh, u Eiffelovky a pak jsme... Jo, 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 to, tam, pícu, tam to jsme si dali pizzu. Tam jsme jako jo. prošli nejvíc. Jo, jo, jak říkám, ta Paříž, jako ve mně zanechala fakt uh, takový jako velký dojem asi i kvůli tomu, že jsme tam měli takovou pohodu a a tam jsme se vlastně vyspali hodně, že? No. <laughs> takže jsem tam byli takový odpočetí a já vím, že jsem tady říkala už několikrát, že se vždycky k tomu vrátíme ono to tak je, protože ty otázky zasouhou do více jako odvětví a nechci jakože je úplně vymazávat a všechno to spojovat takhle úplně to dohromady. Ty jsi tady naznačoval, že si se Když k tomu jsem nějak vyjádřit. To jsem si že řekneš to stejný. A jo. <laughs> a ty jsi se do další věty, takže jsem zapomněl, co chci říct. <laughs> to je největší problém. No. A tak třeba se na to vzpomeneš a můžeme jo. na to navazat, že ono to tady není nějak řádově daný. A jako já vím, že prostě to bude strašně chaoticky pro spoustu lidí, ale natáčíme to spolu poprvé. Tak, jo. tak co? Potom tady právě mám, že někam, kam byste se chtěli vrátit a kam už nikdy. Tak já jsem si tady třeba napsala, že Uh, nikdy nemám napsaný, že bych jako nikam prostě už nikdy nejela, protože si myslím, že když někam jedete, tak to, co se vám tam děje a jak se tam cítíte, tak jako to... Um, prostě jaký si to uděláš, tak víte, máš, bych asi řekla jednoduše. Uh, já jsem to takhle hodně používala i jako když jsme třeba šli někdy na nějakou diskotéku, tak někdo se nudil. Pře ale jakou zábavu si uděláš, takovou jo, máš, takže... Pokud třeba tam byly v některých zemích problémy, tak spíš bych řekla, že bych se tam nemusela hnedka vrátit, ale vůbec by nevadilo, kdybychom tam někdy ještě jeli znovu, třeba nevím, s Ester, s kýmkoliv, prostě nebo sami zase a tak. A myslím si, že neznamená to, že když se ti nelíbí Marseille, třeba a bys ti Paříž, takže nemus, nemůžeš projet jako by další, další město v té Francii. A je blbost odsuzovat celý stát, jenom kvůli tomu, že máš dvě zkušenosti z té země. Mm -hmm, jasně, to si taky myslím. No, No, byla někdy chvíle, kdy se, se fakt někoho nebo něčeho báli. Tak když jsme spali tři až čtyři hodiny na lavičce v Barceloně, kde jsme měli všechny věci u sebe, mm -hmm, protože jsme jo. neplánovaně jako tam museli přespat, protože nebylo otevřený nástupiště. A nemohli jsme si tam dát ani mm -hmm. batohy. Jo, jako byla a... vlastně ta celá budova byla zavřená, no. A pak jako ta Sardinie mě přišla taková, jinak asi nevím, a ty máš něco? Jako, že bych se vyloženě bála, jako je pravda, že když jsme tam spali na té lavičce, tak to bylo trochu takový stresující, protože tam bylo spoustu bezdomovců kolem nás. Mm -hmm. A ještě když jste v cizí zemi, tak nevíte, jak se tam ty lidi chovají, že jo? tak... Ani nevíte, co říkají, protože mluví už španělsky. Já. Takže to bylo takové, jako že nevíte, jestli si baví o vás, že by jako vám něco vzali nebo tak. Teď my jsme spolu vlastně s měli foták a ještě nějakou elektroniku. Myslím jsme, si, že jsme s měli akorát nějaký ten reprák na pouštění hudby. A to je právě jedna z věcí, kterou, kterou bych, bych si už zále. nebrala. My jsme, my jsme pouštěli jednou nebo dvakrát no, ty písničky. Ani ne, jako no. No. My jsme si právě spíš, já jsem si myslela, že to bude kolikrát takový, že si dáme třeba víno, pustíme si nějakou hudbu, tato, toto, jako to, to. jo, ale je, my jsme si pak spíš užívali to ticho. No, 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 když jsme že někde jsme byli. vlastně tam šlo o to, že to bylo dovolená a vzali jsme to nakonec úplně za jiný konec než jo. jsme si asi představovali. Jo, jo. A fakt jsme fakt jsme odpočívali. Samozřejmě jsme toho hodně Viděli, měli hodně zážitků, hmm. ale bylo tam hodně i toho odpočinku, což si myslím, že nám prospělo. Jestli třeba myslím, že to tady nikoho jako nebude zajímat, jo? ale <laughs> uh, já vlastně ne, nepovažuji se za kuřáka, ale kouřím. Jako když prostě na to mám chuť, většinou je to tak, když právě máme nějaký víno nebo tak, nebo jsme byli někde na pivě, tak si dám. Ale už i vlastně kvůli tomu, že máme ester, tak uh, nekouřím prostě na denní bázi. A tehdy, když vlastně Michal byl tak dlouho pryč, tak já jsem docela se rozkouřila, protože samozřejmě jsem měla takový úplně jiný číž, když on tady nebyl. A když jsme jeli na tu měsíční cestu, tak já jsem tam vůbec ty cigarety ani neměla, ani jsem se nikdy nezapálila. A tě, no a ne? myslela jsem si, že vlastně jak tam budeme a už jsem si vytvořila zase nějaký jiné návyky, když jsme se dlouho neviděli a že právě spolu budeme si dávat nějaký večer to víno a tak, že si budu strašně chtít jako zapálit a řešil jsem v sobě, to, co zase ten Michal na no to bude říkat, protože on tehdy s tím ještě nebyl úplně jako furt smířený. <laughs> Ale já jsem na to třeba vůbec nemyslela. Jo? Takže to, to je jako strašně zajímavé, jak ty věci se dokáží jako díky tomu, jak se ten člověk v té situaci jako cítí, jak se to dokáže všechno změnit. A hlavně no. máš nějaké představy a ty situace, které tam máš řešit teď a tady, tak uh, ti úplně změní jako myšlení a nepřemýšlíš tady na takovou mám věc. jako dám si cigáro, prostě že ho řešíš úplně jiné věci hmm. a tak to je. My jsme vlastně. hodně, myslím si, že díky této cestě jsme začali hodně přemýšlet nad tím, co je teďka. A furt neomílali to, co bylo nebo co bude. To je pravda. No. Já jsem teda dřív řešila hodně, co bude, furt jsem měla takový, to, jako, že musí být všechno naplánovaný a tak. A tady mi to asi dalo hodně, to, že právě až tak nemusí, no. že nic to do sebe má řešit tu přítomnost. No, co tady máme dál? Bylo něco, čeho jste se cestou báli? Asi to, že se vrátím dřív než za měsíc. Jako, že to, to pro mě bylo takový, že co když se prostě tak pohádáme nebo ne pohádáme, nebo že nám třeba všechno vezmou, budeme se muset vrátit, mm -hmm. takže asi to, že jsme dlouho spolu nebyli, tak jsem se bál trochu toho vztahu, jak to bude vlastně, protože jsme nikdy takhle necestovali, mm -hmm. takže asi toho jsem se bál, že prostě jako tu cestu nedokončíme tak, jak jsme chtěli a nakonec to dopadlo úplně suprově, takže... Jasně, no. Já jsem teda neměla žádný obavy, možná akorát, jestli o, se nám právě nestane to, že by mi něco ukradli, protože na, na, to jsem měl expert, takže... <laughs> to je pravda. Takže jako to, to, to jediné, jsem se asi bála, ale jinak toho nebylo. Co jste udělali jako první po návratu domů? To se možná mohla dát na konec, ale tak mám to tady teďka. To řekne spolu. No, jo. Takže spánek. A sprcha. Jo. <laughs> A naše jídlo, protože samozřejmě to já. nám chybělo, jako české jídlo. Jeli byste takhle podobně i po Americe, jich sever nebo i Ázii? Určitě jsem o tom uvažoval, když bude možnost, ale předně pro mě jako by sever Evropské unie, Island, Kanada. Uhum. A potom samozřejmě to skotsko, jirsko bych si chtěl projít i projet. No. Tady je totiž ještě jedna podobná otázka, tak teďka hned do toho zapasuju, protože neptal se s náhodou na to ty, jo. kam byste se chtěli podívat, kdybyste nemuseli řešit, kolik to bude stát. Já jsem si napsala všude. <laughs> Já jsem si napsal projet Austrálii a Kanadu autem. Hmm. Jenom kdyby to fakt jako nezáleželo na tom, kolik máme peněz, tak jest úplně pro všechno bych chtěla být i Gronsko. Uh, fakt jako takový Severný ty severní no. pol, a v Afriku bych taky klidně pala, jo, jako, no. Protože mě to všude zajímá, prostě, jaký jsou lidi, jak to tam dopravdy je. protože když někdo řekne, že tam je minus 47 stupňů, tak si to nedokážu absolutně představit jo. prostě. <laughs> takže bych fakt strašně jako chtěla no všude. <laughs> dalo se všude domluvit anglicky nebo někdy jen rukama? Většině případů se dalo domluvit, ale někde to vůbec nešlo, takže ruky nohy. Co doporučuji, tak uh, si udělat třeba mít blog, kde si napíšeš, protože každý člověk na mm -hmm. světě od malička umí obrázky, takže v momentě, kdy buď máš blog s obrázkama mm -hmm. a ukazuješ to lidem, tak to pomůže. Tak jsme ten stan kreslili. To jsme, to jsme vlastně kreslili stan, ale jinak jsme jako nic takového neměli a nebo se samozřejmě dají koupit nebo vyrobit uh, knížky, tenky samozřejmě kvůli tomu, že cestujete, jak nechcete nic jako navíc, mm -hmm. uh, kde, kde to vlastně máte ukázaný. Takže dá se domů vždycky a nesmí se toho člověk bát. No. Takže další, jaká forma přemysťování byla pro vás nej a proč? Nejlepší byl vlak, protože jsme se to mohli odpočinout a byly tam zajímavý panoramata, v, pokud jsme nespali v noci. Jak to vypálil, ne? Jakože by se mě třeba zeptal. A co ty? <laughs> no já si jako nedokážu moc vybrat, já miluju vlaky, tak to jako to je pravda, no to víš, Toto ale... Protože jsme cestovali od malička do, nebo já jsem hmm. cestoval od malička do Brna a mám to rád, no. A byla pro mě zajímavá, ale ta loď, víš, jakože... Úplně to bylo jiný prostě. To bylo jiný a je pravda, že vlastně vidíte jenom moře a všiml jsem si, že vlastně nemáme ani jeden jako mořskou nemoc z toho mm -hmm. a byl tam takový jakoby klid a tím, že ty lodě byly obrovský, tak jako byste fakt jenom pluli, vůbec to s váma nehoupalo nic. A bylo to, i, je, pravda, že s tím souhlasím, no? že to bylo takový zajímavý, tam mě totiž trochu odrazovalo tady ta myšlenka kvůli tomu, jak jsme tam vlastně spali. No, no je pravda, že když Michal řekl, že poplujeme lodí, tak já jsem furt nechápala, jak tam jako budeme. Protože on nebude mít kajutu. A já, no a jako, s tomu budeme stát celou dobu, nebo nebo jako co. A pak právě jsme tam došli a oni, že uh, můžete spát jako v restauraci. A nebyli jsme tam sami teda, jako spalo tam takhle víc lidí. Ale tady právě je to, co jsem říkala, že lidi se prostě neumí kolikrát respektovat. To je právě jo, právě. že oni prostě místo toho, aby všech, fakt všichni šli spát, tak uh, mně přišlo kolikrát, že dělali i na schvály a dělali bordel. Jedné té lodi, která byla taková lepší, tak tam je teda usměrňovali. Potom byly lodě, kde to vypadalo, že se fakt vyspíme, protože tam bylo i jako tma, tam, jak jsme spali poprvé, tak tam bylo i rozsvíceno celou dobu. Jo, to, je... jo. to bylo strašný. A to jsme měli škrabošky a tak, ale i tak to bylo jako hrozný ale na dvou lodích, kde jsme pluli, tak byla i tma a tam právě teda jsme potom přišli o ten jeden spacák během toho cestování. Jenom asi bych tady řekla, protože my jsme to tady chtěli rozbírat teďka podrobně, jak jsme pluli a kde, ale to je v těch videích. Takže jestli vás to zajímá, tak se určitě podívejte, ale pluli jsme teda na Malorku a na Sardíny, protože to jsou ostrovy, že jo? Ah, je, je, je. A, tam jsme teda zvažovali i velkama přemístění letadlem ale to bylo nevýhodný po každé. No Výhodnější byla ta loď určitě, protože ono se, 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 to může zdát, že ta loď je hrozně drahá, ale my tím, že jsme fakt jako neměli tu místenku na to neměli spaní. Jsme auto hlavně. No, ne? jo, že jsme vlastně cestovali jenom s tím baťuškem, tak to bylo v pohodě. Teď tady mám teda otázky spíš jako na to ubytování, jsme, jsme měli něco dohnutého předem, Airbnb, hotel, tak v jediným hotelu, ve kterém jsme spali, byl v Římě. My jsme potom hotelu nespali, no? Ještě na Malorce. No jo, ale tak to... Ja, to... A v Lucernu. Ve Švýcarsku. Já si teďka nemůžu vůbec vzpomenout. Ale to nebyl míše hotel, to bylo to smíšený spaní. No tak to byl no? No, hotel. No, nebyl to hotel. Hotel jako jediný. Byl, byl fakt řím. To bylo nejdražší ubytování, co jsme měli. Ale, ale tam nejlečně. se nám stala hezká jako věc, protože my jsme si chtěli koupit obyčejný nějaký pokoj taky myslím na to společný spaní. Jo, jo, jo. jo. A i když to bylo teda, tady to byl hotel, no. Ale mně se fakt zdá, že spíš to byl vždycky hostel, protože to bylo jenom ubytování společné. Ale dali jsme to nejlevnější, no. No. Většinou na Airbnb, anebo potom ještě na mm. dvou stránkách. Jo, jo. A tady se nám právě stalo to, že oni nějak prostě to tam někdo zrušil, nebo tak to, to lepší rezervaci a oni nám to dali za stejnou cenu jako to společný spaní, takže jsme měli hotel Uh, měli jsme prostě hezký pokoj, kdy jsme měli i snídaní jo, jo. a to bylo to bylo super. A bylo to vlastně na začátku, ten hřím. Hmm. Takže tam jsme si užili a pak. Někteří <laughs> to už tak, ne. jako vylepšilo tu Veronu, jako ty pocity z té cesty. Mm. Verona že... byla náročná na začátek hnedka, no, no docela. Jo, no a potom vlastně teda bylo Airbnb jenom na té malorce a pak jsme mývali to společný spaní. Uh, na to společné spaní mě je jiný, co jsem se bála, co věci. A hmm. vždycky to měli vyřešený dobře. Jo, ale oni to byly skřínky, takže to bylo pohodě. Jo, právě na zamknutí. Jo. To určitě jako no. Jinak na tom společný spaní ještě mě hodně lidí třeba psalo tehdy, jak jsme tam mohli spat s cizíma lidma. Tak oni to jsou většinou takové jako do, dobrodruzi. A když to byly, to se nám stalo jednou, když to byly Evropanícky nebo tak jako kolem nás ty státy, tak byly takové jako podrobne, pod, podobné nátury a chtěli se právě povídat. A jo, tak? chtěli se seznamovat, což jo. bylo super, no. Ale, když jsme byli ve Švýcarsku, tam byli Američani. No, to byli. A to byla síla, oni byli arrogantní, jako blázen. Třeba my jsme si dobíjeli vždycky, kde jsme mohli, to je taky další věc, měli jsme vlastně sebou foťák, že jo. Mm -hmm. Takže jsme se vždycky, když to šlo, tak jsme se snažili nabít a telefony. Jsme furt chtěli nabíjet jako co nejvíc, že? protože pak jsme zase tu elektřinu už neměli. A my jsme tam přijeli a oni si tam měli zabraný všechny zásuvky a prostě furt to si to tam měnili. My se to by aspoň jednu uvolnili. Jo? A nejlepší bylo, že spali oba dva dole na těch palandách, kde, kde bylo jakoby dvou postel a my jsme museli oba, oba spát na hodě, aby jsme vyřízení z těch cest. Tam šlo vidět, že oni moc jako necestují tady tu, jak my. Hmm. Ale že, vypadali, že, líp, že se že... jako vodost že se nechají všude vozit. No. No. Takže... To bylo a třeba to taky moc. byl nějaký nějaká domněnka nebo předsudek, ale my no jsme právě, to neměli no. jak zjistit od nich, protože oni se s námi vůbec nebavili oni nás ani nepozdravili. No, oni se nechtěli bavit, tak jsme se na to vykršlali a dělali no. svoje, no. jsme si svoje. Tam bavili mezi sebou a... <laughs> Ale jako je pravda, že totiž ta postel, která tam byla, tak byla strašně nestabilní, to byla opět taková železná konstrukce, hrozně hmm. se to hýbalo a jako já nemám prostě pár kilo, takže to bylo docela takový jako zajímavý. No, potom tady máme třeba tady zase něco veselějšího, protože jaká nejvtipnější historka se nám stala, Míšo, ty máš nějaký vtipný historky. Mám takovou historku z, ze Švýcarska, kdy tam jedna větnamka chodila v kroksech <laughs> nahoru v Mount a v žabkách, <laughs> tak jsme si říkali, že jsme divní a nakonec tohle. to bylo ještě něco divnějšího. Asi jsou zvykli tam z těch, z těch jejich končin. No a potom v Rumunsku, že každý měl jako stejný obličej. A že jste to měla mužky v pití? No, v Rumunsku hlavně jsem, teda to mě trochu vyděsilo, protože když jsme tam přijeli, tak tam byla taková skupinka lidí a vypadali jako z hory mají oči. To mě nepřišlo teda zrovna moc vtipný, ale byli si všichni strašně podobní, no. Ale moje nejvtipnější historka, o které se vždycky strašně chlámu, je ta, že když jsme byli v Barceloně a procházeli jsme tam po takové té hlavní třídě, po té nejdelší ulici, <laughs> že jo, která tam pojí všechny ty stánečky, restaurace a úžasný ten trh, ten který tam mají, tak skvělý. Tak tam samozřejmě prodávají takové ty blbůstky. A furt tam kolem mě někdo chodil a říkají, coffee shop, coffee shop. A teď bylo devět večer, deset. A já na Michala už jsem to nevydržela a říkám, prosím tě, proč mě furt nabízí kafe, když je večer? Tak ten velký chlám, protože byl předtím v Londýně, no, že já všechno to znal, to říká, no ale to je jako, jestli nechceš trávu. <laughs> to bylo dobrý, no. Pane Bože, takže to, tomu se pak tam smála jako hodně dlouho. A potom jsme se smáli takovým těm, jako právě, že tam ti, mh, jako jo, v Římě v tě to štvalo, tady ty pouliční prodejci, to, ale, jo, no. ale v Paříži už jsme se tomu chlámali, protože. No, počkej, pamatuješ si, jak, toho, jak jsme přijeli k té Eiffelovce, a oni, že chcou podpis, že sbírají podpisy. A že tam musí. Ty brdo, jo, na to jsem skoro zapomněla. Že, tam uh, musíš jim dát minimálně, myslím, 10 euro. A teďka já jsem věděl, co chcou. Tak... To byla totiž nějaká petice. No, to a já jsem petice, si myslela, já. že uděláme dobrou věc, že prostě my Češi se tam podepíšeme, napíšeme jako cz, že prostě jsme tam jako jo, přispěli. Ani směla, vlastně. A teď ona normálně, uh, jakože, aby jsme přispěli a Michal, že nemá cash. No a potom přišla za ženská a že excuse me <laughs> a víte, ale normálně terminál. <laughs> prostě. To prostě nevymyslíš, jako. Prostě, prostě přenosný terminál. Tak vychytali ti frantíci, <laughs> že prostě ona měla přenosný terminál v kabelce, kdyby náhodou se svým mluvila na to, že nemáš peníze, prostě. A teď já taková poctívka jsem tam napsala přesně moje jméno, příjmení, toto. A Michal? Já jsem tam napsal Karel Goc. <laughs> to je prostě neskutečný, takže... Takže jako já jsem z nás to poctivější, to jo, už jste jo. asi pochopili. <laughs> uh, potom tady máme teda, věděli jste přesně, na jak dlouho jedete. Jo, na měsíc. No. Jo. Díky té jízdence. To bylo vlastně přesně, jo, to bylo vy, vyhrazený tady tím. Uh, myslím si, že ale ke konci jsme říkali, že se možná třeba o den dřív vrátíme, ale nakonec jsme to měli. Dva dny. Jo. jo, já jsem si myslela, že jsme to fakt dotáhli hmm. úplně. Takže jo, měli jsme tam jako nějaký dva dny. Aha. Máme tady Otázku od Vendy. nějaký hustý zážitek. To se týče Vendy, tak ona má velký nároky na hustý zážitky, a to si myslím, že se nám právě až tak jako nestalo. Pro nás jako hustý bylo to, ale uh, hustý zážitek pro mě třeba právě byl v té Paříži, proto asi uh, fakt jako jo, mám jako na tom vyšším stupínku. My prostě jsme měli fakt strašně dlouhou čekačku na katakomby. My když jsme byli vlastně v Paříži, tak jsme došli pod Eiffelovku, přímo jako, že kdo se tam byli, tak oni vás tam musí pod tu Eiffelovku pustit a potom tam ještě čekáte jako řadu na to, abyste mohli jít buď nahoru, nebo se tam vyjet. Takže vlastně buď tam zůstanete a čekáte si na to, anebo projdete další takovou bránou, kde vlastně mají takový ty pípáky a tak na druhou stranu té Eiffelovky. A my jsme se pod tou Eiffelovkou teda rozmýšleli, jestli půjdeme nahoru, anebo půjdeme do těch katakomb, protože jak jsme spali, a měli jsme tam fakt jenom být v plánu jako určitý dny a neprodlužovat si to. jsme neměli moc no, času. Tak jsme prostě se museli rozhodnout. A to teda byla jedna z věcí, jak jsme fakt nestíhali, tak my jsme vůbec nejedli ten den. To si myslím, že byla jedna z mála chyb, která se nám stávala docela často. Jídlo. No. Že jsme nejedli. Jako. No, no. A že jsme neměli s sebou zásoby, jako by třeba... Víš, tak nechceš energeti... to tahat, ale je no. pravda, že jsme si mohli kopit víc trvanlivých potravin, jako právě jsou ty energy nebo tak. No, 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 nebo to sušený maso. To se jako nenapadlo. No. No. To je právě jedna z těch věcí, která um, tam byla taky ke konci, ale to tady můžeme zmínit taky. No a potom, teda, my jsme se rozhodli, že půjdeme do těch katakom, protože já jsem Michal Vyřka, tak Eiffelovku tady vidím. Výhledy můžeme mít třeba ještě někdy jako jinde, <laughs> tady je opřený obobek a opírá se o něho. Ale právě jsem tam měla takovou tu myšlenku, semka se určitě ještě někdy vrátíme a můžeme si na tu horu vět A teďka bych na tu horu. <laughs> měla jsem právě v hlavě takový to, že semka se ještě můžeme vrátit jako někdy jindy a věc je to, že takový, jako, to už je hodně velký main, mainstream mně přijde. A to ty by mě prostě lákaly z toho důvodu, že vy musíte jít dovnitř, abyste něco z toho viděli. To Eiffelovku vidíte na vlastní oči, Přesně ale ty katakomby ne. To bylo, jakoby, fakt bylo něco schovaného, no. těch fotek moc na internetu jako není a zajímá nás to víc asi než jako Eiffelovka, kterou vidíme jako od malička prostě, no. Přesně a já vlastně jsem viděla i různý filmy, že jo, a teď, když vím, že jsou ty katakomby úplně po celou paříží. a je to vlastně největší pohřebiště na světě, tak uh, prostě jako člověka, který má rád horory a tyhle věci, jako strašně láká. První zádrh, který byl, a proto na to jako nezapomenu, že když jsme tam přišli, tak byla fakt strašně, ale strašně dlouhá fronta, která skoro nepostupovala. A teď tě potřebovala na záchod? Ty ale mě se chtělo tak strašně čurat a navíc mě tam prostě chytla migréna z toho, jak jsme nejedli, takže mě strašně bolela mm. hlava. A za náma stála paní, která teda, protože jsme se spolu začali bavit o tom, jako, jak dlouho tady už čekáme a tak, tak mě nabídla teda prášek, že ona jako tady ty stavy taky, tak tady má silný prášek na hlavu, tak mi to dala, šla jsem se vyčůra tam někde do keřiku. A pak nastal zlom v další velký v tom, že přišel pán a říká, vy asi budete poslední, nebo ti před váma, co se do, katanko, do katakomb dneska dostají, protože... Uh, protože zavírají no, prostě jo, potom, protože ne? to končí. A teď ta paní za nama, no já uh, jako už tady v Paříži teďka nebudu, a byla to francouzská, jo. Yeah, yeah. Uh, že jako druhý den hnedka jede pryč a už nemá šanci semka dostat. Říkám, no my nejsme vůbec zdejší, je prostě a jedeme jeden druhý pryč, den někam jo. pryč a teď prostě na ní šlo vidět, že chce, aby za ten prášek prostě, který mi dala jo, na hlavu, jo, ono, aby jsme no, ji pustili. Vlastně Fika dala prášek, jo. aby si dostala před nás, jako. <laughs> no takže, ne, to nevěděla ještě. <laughs> Takže jako my jsme tam potom, nejenom že jsme tam čekali v té frontě strašně dlouho nemohli jsme odejít, ale vůbec jsme nevěděli, jestli vůbec, i když už budeme stát před tou branou, před tím vchodem, jestli nás tam pustí. No a nakonec tam pustili i tu paní ještě za nama, takže jsme se tam samozřejmě dostali. No a proč teda pro mě tady toho byl jako hustý zážitek, bylo to, že já jsem nečekala, že to na mě až tak zapůsobí. Mně se totiž jako tak strašně těžce dýchalo, když jsme tam dolezli. Dolů. Měla zimou <laughs> no to bylo slavý, slavý slovo, protože mě bylo fakt jako docela zle. Já jsem z toho byla úplně fakt taková, nevím, působilo to tam na mě strašně zvláštně to místo. Ale nešpatně, spíš jako nevím, bylo to prostě strašně zvláštní pocit, jako kdyby tam něco bylo s náma. Do té doby jsi to viděla ve filmech, najednou to tam mm. jako seš, že no, Tak Takže je to prostě jiný, no. ty by to bylo pro mě fakt sony, takže taky vím, že třeba to pro nikoho vůbec nemusí být, protože nikoho nezajímá se dívat na lepky poskládaný kolem sebe a na, na, kosti, ale když si člověk uvědomí, že vlastně jdete a ty tam Některé ty kosti jsou tam prostě naaranžované a vystavěné, ale potom, když se podíváte jako podrobněji, tak třeba jsou tam ty kosti jenom poházené, protože už to byly takové zbytky. To jsem tam svítil, jo. jakoby Myslím, foťákem jsem jo, to, se fotil. Tam to dívali, no. Zatím byla lopata, tam byly poházený, že to jako ještě neměli poskládaný, prostě jako to je strašný. Ne, já si myslím, že spíš to měli takový, aby tam ty lidi nechodili. A nebo no, ale prostě šlo tam vidět. Hmm. jako no. Jo, jo. No a teď, když si jako vezmete, že to byli předtím lidi no, a teď právě, tam kolem ne. vás prostě jsou roztroušený lidi, tak to je prostě takový jako, to je fakt stíla, no. Pak tady máme otázky typu co jídlo a pití a hodí se nás právě tady, jsme ochutnávali spíš takový ty místní speciality, nebo nám to bylo jedno. Já si myslím, že jsme jedli tak nějak všechno, co je všude jinde po světě, mm -hmm. ale jako nejvíc si pamatuju tu Barcelonu, kde jsme yeah. došli, tam byly takové jednohubky, kde jste si vlastně jakoby... Tapas. tapas se to jmenovalo. Mm. A bylo tam strašně moc variant a hlavně to doplňovali, ale furt novýma jako jo, jo, jo. A To bylo totiž, no, tam šlo to vidět, že to byl mladý podnik. Mm -hmm. A oni tam měli zrovna akci, že jste zaplatili nějakých 10 euro. No, tak nějak. No. A měli jste vlastně v tom předkrm Což byly ty tapas. Potom tam byla ta paella, kde jste si mohli vybrat ze tří druhů, musím říct, že to bylo tak strašně dobrý, já jsem to potom vařila doma často, teď už jsem to zase strašně dlouho neudělala. ty. Mm. To, to bylo fakt strašně dobrý jídlo. A pak tam byl desert, a což byl nějaký brownie. Jo, jo. No, a museli jsme si k tomu. my jsme no. si k tomu kupovali pití, to nebylo v ceně. To mm. jsme si museli koupit bokem. Ale co bylo, tak my právě jak jsme mm, po cestě jsme totiž spíš jedli takový ty, jakože jsme si koupili. Car, car, Carrefour, Carrefour. To byl jediný obchod, který byl úplně všude. <laughs> a tam jsme kupovali furt sandviče. No, to Takže bylo to byly šunkový to a tuňákový. Mm. A furt dokola prostě. Člověk se z toho moc až jako nenajedl, ale bylo to levný a Nebyli jsme úplně prázdní, prostě něco jsme si dali, že jo? Jo, jo. A potom jsme jeli takový ty, ze začátku jsme měli těstoviny s omáčkama, ketchup, párky a no, takový prostě. prostě takový věcí, jo, že jsme jako šetřili a měli jsme nějaký takový ty věci s sebou, že jo. Měli jsme sebou takový ty právě polívky vločkový ty. Měli jsme sebou vaříč, ne? ne? Kaš... Jo, měli jsme svou vaříč totiž. No, taky zbytečný. Měli jsme kaše. No jenom, že nebylo... za začátku to nebylo zbytečné. No to je pravda. Za začátku to bylo super, jenom, že pak jsme to vypotřebovali a nemohli jsme tu to do toho nikde sehnat. Jo, to je pravda, ani v tom no. dekatonu to bylo, myslím v té Barceloně nebo někde, ne, ve Veroně byl Decatur, jo, jo, a tam a jsme tam to neměli Nic. Vůbec nikdy jsme to nemali sehnat. Takže potom jsme tam třeba v Sardini nám tam pučeval někdo vařit, že jsme se tam jako něco dodělali, jo, protože tam, no, tam, nebyla kuchyníka. Ale třeba ve Veroně kuchyníka byla, že jo, tak jsme to tam využívali a tak. No, Michal už neví, jak tady má sedět, protože my jsme si to tak jako docela blbě tady dali. Ale takže já souhlasím s tebou, že jako to tapasy, jak to tam furt doplňovali a mohli jsme tam sedět, tak my jsme se tam fakt užívali, protože předtím jsme jeli takový docela blbosti a jo, mekač. Ten byl na no, jako, každém rohu a byl levný, že jo. Takže ten jsme A Jo, jsme měli. A jo, no. jo. No, jako. Jo, tam to bylo, to bylo fakt kvalitní jídlo a tam my si budeme ještě někdy tak tam zajedem 100% znovu. No, já mám vlastně odkazy na tohle restauraci určitě zase pod tím videem, tak se na to podívejte a jedli jsme něco je třeba fakt hnusného. Jako dvě věci si pamatuju, možná si vzpomeneš ještě na nějaký. jsem. Nejhnusnější byl. byla klobása v bagetě ve Francii, když jsme si mysleli, že si dáme dobrou To nebyla klobása. No, to, bylo, no, to byl bylo ten špíz, tam To byl totiž na výběr. Jo, klobása, vlastně špíz. No. A my dáme si maso. No to byla jež vejkačka. A druhá nejhorší, tak byla studená pizza hned na začátku ve Veroně. když ne. jsem za to nechal, nevím, strašně moc euro. A bylo to 10 na 10 cm, že jsme měli hlad a já jsem ve stresu šel něco koupit, místo aby šel do obchodu. Horlivá dělku. hlava. A, no, protože ty, to by ještě nebylo dobře. A, nebylo, no, a na začátku. Bylo to nějak v období, kdy býváš jako nemocná, když se změní počasí. Mm -hmm. Takže já jsem jako, že to šel řešit a nakonec prostě jsem donesl studenou pizzu a šli jsme jako spíš spát, no. no. jako to je vlastně, no to jsem úplně zapomněla, já jsem vlastně po té cesty byla nachcípana. no. to jo, no. No, to bylo, to bylo jako, to vlastně bylo ještě to nejnáročnější. Na to jsem třeba zapomněla. Mm -hmm. Vidíš tam, <laughs> vrací vzpomínky ty jo, až teďka. No, ale já, co jsem si pamatuju, co se týče jídla, tak hrozný bylo v Rumunsku. No, to... Pamatuju, si, my jsme tam nemohli najít, my jsme byli vlastně v tom Brenu. Bránu. Branu, branu, jo, bran. <laughs> to bylo prostě přímo u uh, toho hradu Drákuly a byly tam restaurace. A já nejsem velký pintlich, jo, doma nemám naklizeno, nejsem žádná prostě puntíčkářka, ale do jakékoliv restaurace jsme došli, tak byla mastná, špinavá, pomalé dým tam byl a ne jakože z ale Takový nečistý. No bylo to tam prostě celý špíl. Strašně, no. Takže mi vlastně, jo a smrdilo to, ale vždycky no, jasně, tak jako no. takovým jako strašně nepříjemným jídlem. A když se jdete někam najíst, jako už za to chcete dát nějaký peníze, tak prostě nechcete tam sedět tady v tomhle. Takže si to chcete i užít. Takže vlastně nám se stalo, že nakonec jsme si koupili nějaký uh, suroviny a uvařili jsme si něco na tom pokoji, kde jsme byli, protože to jsme vlastně byli, to nebyl jako hotel, hostel, nic, na to jsme taky zapomněli, to byla taková chata, kdy bylo vlastně jako hodně pro, jako ubytování jako pro hodně hostů, tak jsem to chtěla říct. Ale nikdo tam nebyl, protože byla konec sezóny. Tam teda byly strašně taky právě hodní. Rumunsko prostě za mě je pro mě země, do které jsme se potom právě vrátili, která se nám líbila. A bylo to tam levný, by, lidi byli super, vždycky nám všichni pomohli. A o tom jídle jako takhle v těch restauracích nemluvím, protože to byla katastrofa, my jsme tam potom měli nějakou polívku, která byla plná tlustého masa. A hlavně jsme si koupili potom speciality nějaký dobrůtky a měli jsme tam ten dobrý sír levný. Jo, oni tam mají a ty farmářské věci levný hrozně. Jak se to jmenuje u nás? Trdelník. Tredelník Trdelník strašně velký. Ten byl tak třikrát větší než jo. ten, co normálně <laughs> moje potkáváte u nás. Až a čtyřikrát levnější. Čtyři levnější. <laughs> Máme tady třeba otázku typu, radí Evropa nebo exotická země? Půl na půl. Mm, já taky nemám jako vyhraněný, je pravda, že ta Evropa je to furt takový nám blíž k srdci a víc takový ty zvyky se nám podobají a tak a to jídlo třeba, ale my milujeme jako mezinárodní kuchyni, milujeme no právě, jídlo, hlavně no. <laughs> takže, takže jako já jsem projet kamkoliv, no. jako někdy je to těžší. Někde to třeba jinak, si představujeme a i horší třeba, ale já jsem pro i takovýhle místa, nejenom ty vymazlený. Já tady těch otázek jsem tady měla daleko víc, ale my jsme tak nějak postupně všechno zodpověděli i během toho, co jsme prostě vyprávěli. Takže pokud třeba tady hledáte tu svoji otázku, posloucháte mě, tak se omlouvám, že jsem mi tady přímo neřekla, ale myslím si, že jste na ní dostali odpověď. Pak tady máme takovou předposlední velkou věc, jako co se týče vybavení. Co, co by jsme prostě fakt jakože doporučovali si se sebou vzít a co nebrat? Takže já si myslím, že je důležité si naplánovat hlavně to jídlo a potom to, co očekáváte od té cesty. Jestli mm -hmm. jdete jenom kempovat, mm -hmm. nebo jdete kempovat a les hory treky, nebo jdete do města, anebo kombinace. Protože kombinace je vždycky vám vezme jakoby nejvíc věcí. Což byla, a naše, což byla naše Což byla náš příklad. A určitě bych teďka udělal to jídlo 50 na 50, jak jsme se bavili. Mm -hmm. A co se týče vybavení tak si myslím, že nejdůležitější je mít krosnu, spacák, pokrývku hlavy, potom nějaký základní jakože spodní prádlo. Když je možnost, tak si to mít kde vyprat, anebo si to zjistit dopředu. Mm -hmm. Anebo teda mít takovýto jednorázový mídlo, který můžete jako třeba v rybníku, mm -hmm. nebo kdekoliv jako. Výpadat. Je důležité, pokud člověk chce jako víc cestovat, tak, nebo být připravený líp, tak mít oblečení z merinovlny, protože je lehký, mm. protože v tom můžete yeah. být týden a nesmrdíte. A potom samozřejmě dobře skladovatelnou výbavu nebo nebrat si zbytečně moc věcí, které vždycky se ptejte, jestli to vy vůbec využijete za ten měsíc, jestli se bez jo, toho obejdete nebo dát ne. si víc otázek kolem té jedné věci, no, protože uh, my jsme, jak říkám, jak jsem to říkala na začátku, tak vlastně jsme nad tím tolik nepřemýšleli, i když jsme se fakt snažili. Měli jsme nad tím přemýšlet daleko víc uh, díl tak když jsme to viděli dopředu, no. tak jsme mohli si komunikovat jako přes to Anglii, že jo. To bylo složitější na tom, že vlastně my jsme furt neviděli přesně kam, furt jsme toto a pak jsme řekli, víš co, tak prostě pojedeme a uvidíme. Jo, takže tím vlastně to vzniklo, to, že jsme ani nevěděli, co si máme přesně vzít. Myslím si, že jediný, co bych možná udělala jinak, kdyby jsme někam jeli, že už bych nebyla tak horlivá vidět toho co nejvíc, přesně, ale dole. spíš bych si zvolila jenom teplý státy nebo jenom studený, aby jsme se podle toho mohli zařídit. Jednoduše míň míst, ale být tam díl a užít, jakoby nasad ty atmosféry těch uh jako zemí, mm -hmm. těch národností. Protože my jsme třeba, když jsme někde byli, tak uh, jsme našli nějaké památky, které jsou profláklí, ale já toho zpětně třeba ani nelituju, protože já nepotřebuju vidět uh, všechno do podrobna vnitř. I když, když jsme byli v Barceloně, tak jsem fakt chtěla vidět se Grada de Familia zevnitř, jenomže my jsme zjistili, že tam má být uh, prostě nějaká rezervace dopředu a to jsme neměli. To už jsme nestihli a, nestíhali jako jsme to. tak ten no, no, taky vidět vevnitř, no. to taky jsme prostě nemohli. A říkám si, že máme prostě tak dlouhý život před sebou, že ještě někam jet můžeme a navíc teďka ještě, když třeba tam můžeme vzít tu Ester. A co jsem právě já z toho si nejvíc vzala, je to, že já jsem se podívala na ty místa, které jsem vždycky chtěla. A díky tomu, že jsem na nich jako byla ne úplně jako až do hloubky, tak vím, kam se chci ještě vrátit a víc to proskoumat. Takže mě to vlastně nabídlo takový to nahlídnutí. A protože teďka máme už tu naši cerušku, tak ho tam můžeme za pár let vzít a už víme, kam jako třeba jít nejít a co víc proskoumat právě. A můžeš jí třeba říct, a... jako, jak se to změnilo, jak jo, osmělo, jo, jo, Přesně. Názor, o to mě asi šlo no. vidět tu změnu, ne všechno no, podrobně. No. Za prvé, ty vstupy uh, někdy jsou fakt strašně drahý. Někde se dá koupit taková ta kart, kde vlastně jako C můžete projít celý to město, díky tomu levněji i autobusy a tak dále, ale to my jsme nekupovali, protože my jsme to nestíhali, bylo by to zbytečný. Takže určitě taková jako rada úplně největší je to uh, vzít si toho na sebe míň, než jsme měli my. Jak říkám, nelituju toho, ale myslím si, že by to bylo třeba lepší. No. A potom, co se týče dalšího vybavení, už toho moc nebude, ale určitě powerbank, potom no. uh, lékárničku, takový ten first aid kit, to znamená jako malou lékárničku, která první se dá pomoc. koupit, první pomoc, mm -hmm. která se dá koupit všude, prášky na hlavu a, a zároveň <laughs> Aaron, A potom třeba i dezinfekci nebo mídlo na ruce. A vlastně to všechno může dělat do flaštíček, že jo, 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 na no, no, celý balení. No. Ale to si myslím, že už je třeba takový zá, zásadní, tu všichni jako ví, že. No, tak jo, jsou lidi, kteří to třeba to neví, tak. že? Ale ono je toho spoustu i na internetu, jako inspiraci, Každý to dělá, každý cestovatel, tak má svoje video, co si bere sebou. Každý má jináči potřeby taky. tak. No. Já myslím, že třeba nožík je dobrý si vzít aspoň jeden, protože když třeba si právě vaříte nebo někde něco si máte přizpůsobit k tomu, kde budete spát a tak, tak je to dobrý jako mít něco takového. Bez no. čeho bych se já neobešel, tak určitě foťák nebo něco, kde dokumentuješ. Dřív, dřív nebyly foťáky, tak byl prostě denník. Že? A deník jo, už jo. jako věc navíc, ale samozřejmě ten je to taky. lepší. A potom, jako co se týče nějakých dalších věcí, tak už jenom pár, a to je čelovka. Potom, když třeba máte jenom telefon s sebou, už nemáte foťák, tak je dobrý mít... Jakoby kopie třeba dokladu na iCloudu nebo prostě někde jinde, kdyby se vám ztratili dokumenty mm -hmm. a mít na to třeba i tašku speciální, cestovní pojištění. cestovní pojištění, vak na vodu, jakože vodní filtr, abyste netali sebou flašku, ale prostě vak, který můžete srolovat, když nepijete z té vody a zároveň ho dáte do batu a můžete přes trubičku pít a vůbec vám to nezavazí v ničem, no. To bych jo, to bylo ptel, dobrý, já. no. hodně lidí se právě ještě ptalo na to, jaký bychom doporučovali neprofláklý místo, jenom, že my jsme prostě chodili na ty proflákly, protože jsme to takhle chtěli, no. Jo, no. A to jsem ale už tady říkala, že díky tomu právě jsme věděli, kam jet víc a zjišťovat ty neprofláklý. A potom ještě byly takové ty jako zbytečné cesty, jako jestli jsme někam měli navíc. Já jsem si našla dvě místa, které pro mě nebyly vůbec zbytečné, protože jsme tam zažili taky spoustu zážitků a svojho, ale. Mm -hmm. Bylo to tam, a myslím si, že to je dobrý říct, když jsme třeba jeli právě na tu Malorku, tak mě bylo prostě líto, že jsme tam fakt spali, protože jsme zase měli ten jetlag takovej z té lodi a tak. Jo, jo. Takže to mě bylo líto a potom jsem si říkala, že jsme právě toho tolik neprošli a když jsme cestovali dál, tak jsem si říkala, my jsme byli na Malorce a tolik jsme toho neviděli. Jo, to mě bylo tak jako zpětně líto. Teď už ani tak ne, ale tam jako během té cesty, jo. Že jsem si říkala, ty dva dny jsme mohli využít ještě úplně a jako jinak jsme a jsme tam, tam nechali si myslím, že za tu víc cestu peněz. lodí tam a zpátky a ještě za, za to ubytování jsme tam nechali daleko víc peněz. Takže jako kromě těch vzpomínek jako chápu, jak to myslíš, no, jakože asi bys mohli v té době být jako jinde. No? Mm. A potom tady mám Amsterdam, kde právě uh, určitě jsem strašně ráda, že jsem tam viděla už kvůli tomu, že jsme se tam potkali s naší kamarádkou, která už je teďka zase v Česku a tehdy byla právě kousek od Amstru. A nelituju vůbec toho, že jsme tam jeli, ale je mi líto toho, že my jsme tam přijeli i kvůli tomu, že jsme chtěli jít dál do Skocka. A, A tam nevyšlo. jsme zjistili, že bychom tam museli třeba tři dny čekat, než by jsme měli to spojení, které jsme chtěli. Takže od tam jsme jeli zase dlouhou cestu zpátky do středu Evropy. Jo. Že jsme byli prostě tak daleko, to byla snad jako nejdál ta cesta, že jo, kam jsme jeli. A pak jsme museli zase zpátky, protože nám nevyšly ty plány. Ale bylo to zase, že jsme se poučili nějak, že, jo, že jako... určitě. No. Tady, tady, to bylo prostě o tom, že jsme tolik neplánovali, ale nedotuju toho, protože jsme zase potkali aspoň tu kamarádku, kterou jsem dlouho neviděla a bylo to takový jako fajn během toho měsíce vidět někoho, koho znáte. To bylo takový To je pravda, takový, jako, tako že zanímavý. máš někoho u sebe, koho znáš, prostě, no, že, že mu můžeš jako říct svoje zážitky z té cesty, když jsi v půlce a tak. Právě. No a potom tady máme tu otázku od Merečka. Což, co zvedá, co ty na to řekneš? Jak se zbavit z cestovního strachu? Pořád myslím na to, čím pojedeme, kde se zastavíme. Je prostě plný stresu a jak se toho zbavit? Takhle, jakože já už jsem to řekl, ale jednoduše strach se dá vždycky vyřešit. Když jakoby, si nejsi jistý, tak prostě vím, že to zní jako kliše, ale každá cesta nebo něco má svůj důvod, to znamená, my jsme řešili spoustu věcí, takových, že jsme se jako báli, kde budeme spát ten večer, víceméně skoro hmm. každý druhý den nebo ten den jsme to řešili. Ale nebyli jsme toho se... plní. ale A vždycky jsme se jakože utrzovali v tom, že jako vždycky to nějak dobře dopadne. Jako já vím, co tím asi chceš říct, ale myslím si, že on to myslí trošičku jinak. Že on vlastně má už i předtím ten strach. Že ne, když někam jede, tak se na to těší a má ten strach tam. Ale že jako právě už někam věd tak má strach z toho cestování jako takovýho. Já si myslím, že na tohle je dobrý si právě někoho asi vzít s sebou, který ten strach nemá a právě ukáže tu pravou podstatu cestování, že právě ten strach je spíš, že by to mělo být to vzrušení. Sice je to takový ten zpočátku strach, ale spíš ten strach adrenalinový, který je správný. Že, že, se to jako by musí překlenout z toho strachu, z toho, že všechno bude v háji, na to, že to bude všechno dobrý. Víš, Všech to myslím? Já si myslím, jako souhlasím s tebou a určitě jakože, když, když už se toho bojíš, tak si říct, chci zažít nějaké dobrodružství. A no, když no. jako se bojíš, jako by takhle sám, jako vůbec něco takhle dělat, tak se zeptaně, někoho, jestli s tebou třeba nevýrazí na podobnou cestu, že máte podobný cíl, kam se mm -hmm. chcete dostat, tak s tím člověkem se dohodnout, ano, pojedeme spolu. A pokud je to někdo, kdo už je cestovalý, třeba jako my teďka, že jo, tak uh, si myslím, že ti to daleko jako víc pomůže. No. Si myslím, že je, a je hodně důležitý uh, nemyslet na to, jako prostě co všechno se může pokazit, ale spíš myslet na to, proč chceš vůbec cestovat. Že chceš něco poznat, že se chceš podívat uh, prostě tam, kdyby ses normálně jako nepodíval za jiných okolností třeba, že každý nemá takovou možnost a myslet prostě na ty věci, co tě čekají ty příjemný, než na to, jak to všechno dopadne žít právě tím jako přítomným okamžikem, což si myslím, že je takový jako hodně profláklý tady toto, ale užívat si prostě to, co je, ne to, co bude. No. Já vím, že třeba když se stane, že nemáte zrovna kde přespat nebo takový jako prostě nepříjemný věci se můžou stát, tak jako jo, my jsme taky spali na lavičce, ale vždycky se všechno dá přežít, dokud vás úplně neokradou a neležíte nikde na zemi ve špíně, tak si myslím, že je dobrý. Cestování je fakt náročný, ale myslím si, že tím, že budete myslet jenom na to, co můžeš špatně dopadnout, tak si to neužijete. No. Přesně tak. Takže je to chápu, ale že ten strach jako někdo může mít. Spousta ale... lidí i v Česku se bojí odcestovat, anebo cestují pořád na stejné místa. Všichni jezdí pořád do proflákých míst, Itálie, Chorvatsko. A nikam jinam nepojedou, protože si řeknou, tam je to takový, nebo co obymění médiama, že jo. No. Média udělají strašně moc a musí to prostě zahodit jako do koše a říct si, chci to prostě projet, nechci se na to dívat jenom na obrázcích a pokud mám tu možnost, nebo to, tak určitě tak vodit. je to určitě práce jako sám se sebou, no. Já třeba, kdybych to měla převést na sebe, tak já jsem taky měla jeden strach a to je to dorozumět se v cizí zemi, protože neumím vůbec mluvit. A jako jo, na toho prostě mám Michala, na rovinu to řeknu. Hm. A proto jsem právě i možná použila to, že si má člověk vzít někoho s sebou, kdo se nebojí cestovat, dopravě si to užívá. Aby ten člověk, který z toho má strach, viděl, proč, proč jako, nebo jak to vypadá, když si to užívá ten člověk, jo? aby ten strach, stres z toho cestování opadl. A právě tím, že jsem viděla, jak ten Michal s ním mluví v tom cizím jazyce, jak se s ním chce dorozumět a jak teda ne všude, že jo, to už jsme tady řešili, ale jak oni taky, tak prostě jsem byla víc v pohodě a potom už jsem to vůbec neřešila. Vůbec prostě mě nenapadlo takový to, tyho, a jak jim to řekneme? Protože jsem viděla, že tady ten Michal, který s ním bude měl mluvit. Protože jsi měla někoho jakoby, oporu, která to jako tak nějak zvládne, že jo? No jsem si taky jako nebyl právě, istý, 100%. Prostě. Kdy, kdyby ale zase tady chtěl někdo říct, no ale co, když prostě jako fakt nemám s kým a sám, tak když jsme byli v Rumunsku a řešili jsme tam situaci, že jsme byli úplně v háji, což teďka nemluvím o téhle cestě, ale o jinéčí. A potřebovali jsme se prostě dostat někam taxíkem, a nebyl nikde nikdo, ani jsme nemohli někam zavolat a tak. Tak jsem se zbalila v jednu chvíli a šla jsem prostě já hledat tu pomoc a fakt jsem se dorozumívala rukama, nohama, protože oni taky neměli moc anglicky, což já fakt nemím vůbec. A dala jsem to, jo, protože a bylo člověk, to v pohodě prostě. Člověk, když právě fakt přesně jako no, že vždycky se všechno vyřeší, tohle si snažím vždycky říkat, že prostě teď je to na ale pak to bude prostě dobrý. Nikdy nemůže být furt všechno jenom špatný. Může to být dlouho špatný, ale ne na pořád. Přesně, že. a vždycky se z toho prostě musíte nějak, jo? musíte to proto udělat cokoliv. Takže já jsem věděla, že tam jako dojdu a vůbec jsem nevěděla, co mám říct, ale mluvila jsem jak fakt tatar. Tak ale, zuměli, ne. No, ale, byla, hej, ale, byla, jsem prostě tak plná adrenalinu a tak jako plná té uh, naděje toho, že prostě to všechno přežijeme, že jsem do toho dala všechno a bylo mě jedno. Jak u toho vypadám, co říkám, jak se strapním, že mě nerozumí, prostě jsem musela proto něco udělat, abych něco překonala, aby jsme někam dojeli. Jo, takže ale hlavně to si jako, to zvládla. Jo, to, no. je, to je jako to, dobrý příklad. Ale ne? je to potom, že jo? Potom no, si, si řekneš, zvládla jsem to, ale dostat se do té fáze, že to musíš zvládnout, ty těžké. No, já si myslím, že na cestách ti vždycky může něco překvapit a ať se připravíš jakkoliv před cestou, tak nikdy ne, musíš tam jít s tím, jako by samozřejmě ano, užít si to je to, dobře to drožtý, s čímkoliv. ale musíš počítat s čímkoliv, takže prostě jasný, pokud je, budeš pořád přemýšlet nad tím, že se bojíš vůbec odcestovat, tak se nikam nerostaneš, ale jak řekla Peťa, no prostě souhlasím s tím, co jsi řekla, že je nejlepší být někdy vždycky aspoň ve Jako jo, teďka třeba ještě byl hodně velký trend, aby se člověk pročistil hlavu, zebrat se a jet někam sám. A pokud právě jako neumíte jazyky, tak napřed začít třeba v Česku a pak tady někam do zahraničí, což my tady toho s Michalem jsme chtěli udělat před naším výročím, ale bohužel vlastně teďka byla to velká nebo furt je krize, takže jsme nemohli někam vycestovat, ani tady v Česku jsme prostě nechtěli, i když jsme viděli, že by jsme byli někde v lese sami, tak, tak ne a jako jo podniknout cestu sám já si myslím, že bych to zvládla, ale určitě tam nastane taky ten bod, kdy, kdy prostě už by si chtěl s někým popovídat a něco říct to je pravda no, V tom myslím že, myslím, že jsme měli my dva výhodu, že jsme si dokázali dát ten prostor, aby jsme byli jako kdyby měli sami. jsme sami sebe vlastně jo. A, a zároveň a, jsme no, mohli být i od sebe no chvílou. jako přesně, že ne, že bychom se jako dali nějaký rozchod a Michal by šel <laughs> na jednu stranu Barcelony a na druhou ale spíš jsme prostě, furt, my jsme ten typ, co bychom se furt drželi za ručičky. Poslední otázka tady byla, jestli bychom to znovu podnikli. Tady je toto všechno. Úplně stejně ne. Ale určitě bychom jsme podnikli podobnou jo, cestu. Určitě. Bych asi s tím autem, no. Jo, jo. Naším. Tak jo, to je asi úplně všechno. Já doufám, že to mělo aspoň malinko hlavu a patu. Já jsem se to snažila trochu koordinovat. Ale samozřejmě, když jsme tady dva, tak ono to úplně nejde. Ty myšlenky já Michalovi nepřečtu, velmi mě taky ne, že jo. A já doufám, že jako to bylo dobrý, no. Jestli vás to tady takhle bavilo s Michalem, tak mi určitě dejte vědět protože máme nějaký další třeba témata, nebo budeme se těšit vědět, na další podcasty, když budeme moc spolu a... Já se aspoň rozpovídám, Peťa to už, ta už to umí. No, dneska jsem se dozvěděla něco jiného. A jinak, a je, to tam právě nebude. A, a jinak, co se týče cestování, tak než byla esterka, tak jsem plánoval, že budu poutník. No, Michal chtěl jet na tu de Compostela, nebo Santiago de Compostela v no. z Portugalsku. Což jako já jsem Což mu říkala, mě, říkala že... <laughs> Já jsem by říkala, že teď už nikam nejde, že má smůlu, ale samozřejmě pokud by potom jeho srdce tak toužilo, tak uh, ho nechám mít. No. A zítra Michal. to určitě, teď ne. na to nemáš čas, bohužel. Tak jo, teď se mějte krásně a další podcast bude asi jenom se mnou, ale zase někdy třeba s Michalem. Tak čau. Ahoj. <laughs> čau.